Dnešním hostem podcastu u Kulatého stolu je investigativní novinář a spisovatel Jaroslav Kmenta. Dobrý den. Dobrý den vám přijde. Dobrý den, dobrý den. Tato epizoda se vysílá po prvním kole prezidentských voleb, ale natáčíme ji před prvním kolem prezidentských voleb, takže nás volba teprve čeká. A já se vás zeptám, co si myslíte, že se stane s Andrem Babišem, pokud nevyhraje prezidentské volby a nestane se prezidentem? No tak vzhledem k tomu, že on říká, že je zabejčený a vždycky jako se snaží za každou cenu prorazit jakékoliv dveře, tak já jsem přesvědčen o tom, že pokud mu zdraví dá, tak ono to nevzdá. A i když se nestane prezidentem, tak bude usilovat o to, aby je jeho hnutí ano 2011 zvítězilo v příštích parlamentních volbách. A možná se dočkáme toho, že bude usilovat zase o postpremiéra. Hmm. Myslíte si, že existuje nějaká šance, že by se úplně stáhnul z politiky? Ř říkal to někde v nějakém rozhovoru? To říkal stokrát. Ale vlastně, <laughs> jako. tak on se vyznačuje tím, že často jeho prohlášení se nenaplňují. On vlastně říká tak pragmaticky vždycky, tak nějak, aby se zalíbil lidem a dešifrovat, co je vlastně reálná pravda u něho. Je velmi složité. Něco podobného jako u Miloše Zemana. Oni jsou si tak trochu podobní. Takže nevěřím tomu, že i když řekne po, případně po volbách, ať dopadnou jakkoliv, tak když dopadnou pro něho dobře, že se stane prezidentem, tak samozřejmě, to, je v, to nemá na místě takhle to, ten komentář, ale pokud to bude ta druhá varianta. A když řekne, že, že se stahuje z politiky, tak já tomu nebudu věřit. Takže mm -hmm. mě, mě třeba napadlo to, že by, pokud, když on je vlastně vnímaný jako taková jako celkem kontroverzní osoba, a, tak jestli by třeba se nemohl stáhnout z politiky jako na oko a být nějakým takovým jako Jakože by řídil tu politickou scénu, ale vlastně neoficiálně, že by byl takovým jako lobbystou hmm. někde z pozadí. Všichni by tam vlastně tak jako přikyvovali v té jeho straně tomu, co on říká, ale nebyl by tam on, aby jako nepošpiňoval to jméno. To by... Ale zároveň by přišli o tu silnou osobnost, která dělá hmm. ten marketing. To by jako připadalo v úvahu, kdyby to byl kdokoliv jiný. Jako normální, jednající manažer, politik. Hmm. Uh... Nebo podnikatel tohoto typu, tak si myslím, že tahle logika, kterou máte, je správná. A asi by se podle ní řídilo 90% všech lidí. Ale on je uh, jiný. On uh, Prostě on nedokáže sedět doma u televize a koukat na svoje spolustranníky, jak něco o něčem jedná. On to musí řídit. Ta strana je jeho a ta strana jeho bude až do smrti. Vy už víte, koho budete volit? Uh, nejspíš jo teda rozhodu se mezi dvěma jmény, ale určitě vám to neřeknu. – Já jsem totiž našel jeden váš tweet z roku 2017, kde jste odpovídal Radovanu Vávrovi a napsal jste já bych volil generála Pavla nebo nějakou babu, teda jako bezvaženskou a nebo někoho úplně normálního. – To jsem napsal. – To jsem napsal v roce 2017. – jste rešeršist, musím dát pozor. Tak to byla asi nějaký ty... sranda a debatě na sociálních sítích, ale tak Nicméně, generála tam máme ano, máme tam i teda ano. ženskou. Helejte, tak, takhle, Když chcete vylučovací metodou dojít k nějakému závěru, tak, tak to úplně zjedno, zjednodušíme. Určitě nebudu volit Andreje Babiše a Jaroslava Baštu a, a budu si vybírat mezi vůzovkách s zbytkem světa. Teda, pardon, ještě nemyslím třeba toho. Jméno jsem zapomněl, to je bývalý sportovní komentátor. Děviše, taky nebudu volit. a a spíš jako se budu rozhodovat samozřejmě mezi třemi kandidáty, a to je prostě Danuše Nerudová, generál Pavel nebo Pavel Fischer. Tečka. Mhm. Teďka, když se blíží ta volba, tak vyplývá spousta kauz, nebo ty kauzy, které už byly známé, tak se řeší více dopodrobna. Slyšel jste o některém z kandidátů nějakou, nechci říct špínu, ale nějakou kauzu, co by se hodně řešila v médiích, ale ještě není veřejně známa? Něco, co třeba v zákulisí uh, se řeší, že, že by mohlo vyplynout ještě na povrch? Třeba před tím prvním, případně před druhým kolem? Ne, nebudu za sebe dělat nějaké oborce, že něco tuším, nebo tak fakt nevím. Nevím, tohle to, pokud něco takového vzniká, tak je to zatím fakt utajovaný a čeká se na poslední chvíli. A všichni se tak jako trochu bojí, jako co, co přijde. Já si myslím, že zejména ze strany jako Andrej Babiše, který zatím, myslím, ten útok jako na někoho, hmm. jednoho nebo druhého, to znamená ty nejdůležitější jeho protikandidáty, hmm. jsou Danuše a generál Pavel tak ti se vlastně bojí, tak trochu a čekají a pořád tak jako sondují, co, co udělá. Tam totiž jako v této fázi horké předvolební kampaně, když už se jedná o dva dny a pak třeba i o druhém kole spíš, tak tam už se nejde o, o pravdivost přijde se s něčím, co prostě se s velkou slávou a velkou, s velkým publikem rozsvícených kamer prostě jako oznámí, řekne. A, a asi uh, na poslední chvíli. Před, na poslední chvíli, přesně tak. A ty dny prostě už nebudou, nebudou stačit na to, aby, aby se třeba objektivně vyřešilo, jestli to je pravda nebo není pravda. To je vlastně vždycky na těch předvolebních kampaních nejhorší, kdy to se stává vlastně de facto od 90. let, jsme toho vždycky jako svědky, něco, něco takového přijde. Vlastně první velká takováhle kauza byla, když bylo myslím, v roce 90 1991 už si nepamatuju nějakých těch voleb, kdy uh, tehdejší ministr Unita přišel s so oznámením, že uh, tehdejší šef, uh, výsoce postavený uh, předseda, byl to předseda uh, Lidové strany Josef Bartončík, vlastně spolupracoval se státní bezpečností On měl s největší, největší pravděpodobností pravdu, pokud si to pamatuje, ono se to pak prokázalo. Ale hrozně dlouho trvalo, než se to vlastně zúřadovalo a mohli jsme tomu věřit. Ale vlastně jako to ovlivnilo to volby ať pozitivně nebo negativně, to je jedno prostě, ale jenom vám tam dávám příklad, že prostě tohle je běžný vlastně prostředek metody do politického boje. A myslíte si, že by třeba kdyby něco takového měl Andrej Babiš ne některého z těch protikandidátů, že by bylo taktické počkat s tím až do toho druhého kola? Že by si teďka věřil, že do toho druhého kola postoupí a tam, tam by to bylo vlastně lepší s tím výjít ven? Jo, já si myslím, že je to taktika, kterou znám u Andreje Babiše. On, jde, on řeší prostě ty případy vlastně až když mu oni jde o to nej, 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 jako nejvíc. To znamená, že prostě nebude střílet slepé náboje z hmm. 30 metrů, on si počká v vůzovkách na svoji oběť Je. z 5 metrů a trefí ho přesně tam, kam potřebuje. A ty to myslím fakt jako by hmm. v úzovkách. Jsem to tak přirovnal, omlouvám se. Hodně se řeší i ta jeho účast v předvolebních debatách, nebo teďka spíš neúčast, protože bude jenom v té jedné hmm. na nově. Myslíte si, že tahle taktika by se změnila v tom druhém kole, že najednou by chodil do více těch debat? Aspoň jak oznamuje, tak se asi změní a bude chtít samozřejmě zaujmout veškerou populaci a bude se stavit do, dole, do role takového tatíčka, Masarika, sjednotitele a možná uh, budeme svědky nějaké uh, metamorfózy, jeho takové jakoby zdánlivé nebo umělé metamorfózy, no k tomu fakticky nedochází, ani nemůže dojít, on je, je svěbitná postava uh, v biznisu jako člověka a jako politik, takže u mě to je těžké a ještě k tomu prostě je možné, že prostě jako, on teďka něco řekne a druhý den, nebo co, druhý den, za půl hodiny to neplatí. Jo. Hmm. To je hrozně těžké vlastně se bavit o, o tom, co bude co závisí na tom, co se zrodí v hlavě Andreje Babiše. Hmm. Tak možná trošku o tom, co bylo, protože mi přišla zajímavá situace, že vy jste říkal v podcastu pro seznam zprávy, že Josefa Středulu vybrali de facto jako kandidáta lidé kolem Miloše Zemana, že by hmm. byl hodný. A Miloš Zeman podporuje teďka Andreje Babiše jako toho hmm. nejhodnějšího kandidáta. Joze Středula teďka ale. Ukončil svoji kandidaturu a podpořil Danuši Nerudovou. Tak teď mi trošku nesedí, že lidé kolem Miloše Zemana vybrali Josefa Středu, který podpořil Danuši Nerudou, a sám Miloš Zeman podporuje Andreje Babiše, proti kterému Josef Středu a dost vystupuje. No, no to je tak, že prostě ta politika je barevnější, než to na první pohled vypadá. A my to takhle můžeme analyzovat a myslím, že správně si kladete logické otázky. Ale v, v té tvorbě té politiky logika nehraje klíčovou roli. Tam hraje roli prostě taktika, jak nabourávat ten systém, jak nabourávat ty cestičky tak, abyste se do, dostal k tomu cíli. To znamená, že já jsem přesvědčen o tom, že se hraje velká hra ze strany Hradu, ze strany Miloše Zemana o to, aby drželi na úzdě Andreje Babiše. Po celou tu dobu, ne, nemluvím jenom o, o, současné situaci, ale tému, před měsícem, před dvěma, kdy se vlastně jako formovalo ta, ta taktika z obou stran, jak to bude. Protože ono nejde, oni si myslím, mají hodně společného, hodně společných zájmů a, a i společných voličů. A v podstatě, oni, kdyby se začali požírat, tak se nestane ani jeden, nebo v případě Zema, na nějaký člověk, který ho potří, by třeba případně podpořil, jako uvažoval vlastně o té podpoře toho středu. Takže se nestal ani jeden. Takže oni to vlastně taktizují a tak nějak sázejí na to, že musí vytvořit něco, čím si zase budou uh, nějak, uh, čím budou licitovat, čím budou mezi sebou obchodovat. A to, že prostě se zrodil v jednu chvíli středula, musíte brát tak, to bylo vlastně jakoby s podporou hradu ze začátku, když jako trošku neviditelnou mediálně. Tak to tak bylo, tak to byl vlastně tlak na Andreje Babiše, aby přistoupil na případné dohody s Milošem Zemanem. Prostě, když by Andrej Babiš udělal něco, co nevyhovuje hmm. z partě okolo hradu, tak prostě oni tvrdě půjdou potom, že z toho středuli udělení nikoli 3%, ale třeba... 20% kandidáta, to mi věřte. Takže to byla na něj jenom taková hmm. páka, jakože když ty nebudeš podle našich not, tak my tady hmm. máme někoho jiného, vlastně, koho no, můžeme podpořit. vlastně nevím, kdo jiný by tam pak byl. A pak je samozřejmě jiná otázka, že, že se dostáváme do nějaké fáze ty hm, horké kampaně, kdy už jako podle průzkumu veřejného mínění vidíte, jak inklinují voliči k, ke komu jako víc, více méně. Tak podle toho se taky samozřejmě pak jakoby formuje ta taktika všech zbylých. A já jsem přesvědčen o tom, že v danou chvíli je to pořád hra hradu od ovliv a tím že se stáhnul uh, Josef Středula, tak to neznamená, že by padly všechny jako vedlejší nějaký efekty, motivy prostě hradu v té, v té celé kampani a, a že by se to směřovalo vyložitě jenom k tomu, co tvrdí an uh, Miluš Zeman, to znamená podporu Andreje Babiše. Já si myslím, že se v zákulisí v přítmí, které my nevidíme, a ani nemůžeme, protože se ty schůzky a jednání dějou prostě za zavřenými dveřmi, tak se formuje něco, co bych řekl, že je tady snaha ještě těsně před volbami vytvořit jako nějaký pakt, jako dejme tomu silnější Danuše Nerudové, a aby aby prostě vypadnul z toho prvního kola generál Pavel. Aby to prostě byla hra mezi Andrejem Babišem a Danuší Nerudovou. A já si myslím, že i lidi z hradu budou mnohem radši, když tam bude právě ta dvojice, než, než ta původně předpokládaná, to znamená Pavel a Andrej Babiš. Mhm. Takže takže naznačujete, že to odstoupení středu nebylo z jeho hlavy, ale že prostě to zapadlo do těch tím, že dejme tomu, Andrej Babiš přistoupil na nějaké ty podmínky, co jste říkal, hradu, tím pádem oni mohli říct, OK, tak středu stahujeme a zároveň on vyjádří podporu Danuši Nerudový, aby jsme oslabili generála přesně Pavla. tak, přesně tak. A ještě si myslím, že, že tam hraje roli za další SO v... v rukávě, který, te, te, kterou ta parta kolem hradu má, tak je samozřejmě SPD. A to, jakým způsobem oni vlastně mh, mh, hrotějí tu situaci kolem mh, mh, vlastně ještě před dvěma měsíci nulového kandidáta Jaroslava Bašty, tak je vlastně na jednu stranu marketingově obdivuhodné, protože najednou se dostává do situace, že je třetí, čtvrtý vlastně v řadě a přestože vypadá jako, jako kdyby byl neslaný, nemastný, tak tím co říká a jakým způsobem mu dělají ten marketing ty lidi v okolo Uh, tak vlastně je vidět, že je to obrovská práce, kterou, kterou, někdo vytváří v zákulisí, to nedělá bašta. A já jsem přesvědčen, že ty vztahy mezi Hradem a SPD jsou velmi silné. A i, i tohle to je zase jedna karta, která se hraje. A teď nevím, jestli to je karta, kterou zo, jakým způsobem zobchodují, ale oni v podstatě ten bašta krade hlasy Andrej Babišové. A tím pádem tak trochu pomáhá Danuši Nerudové, aby zase posílil, si myslím. A myslíte hmm. si, že to odstoupení Josefa Středuly opravdu přinese nějaké hlasy Danuši Nerudové? Protože podle těch volebních předpokladů, tak spíš to budou hlasy pro Andreje Babiše. Hmm. A podle reakcí, co jsem viděl na sociálních sítích, tak mi to taky spíš připadalo, že to budou hlasy pro André Babiše, protože jeho voliči byli dost zklamaný tím hmm. krokem a říkali, jakože vlastně... Uh, Danuše Nerudová pro ně není tou, tou volbou, ale že spíš to bude teda ten Andrej Babiš. Já si myslím, že ani sociologové nebo ani mm, političní mágové v zákulisí, marketingoví odborníci vám stoprocentně neřeknou, jako, mm. je, jak, jak to bude ten přechod těch lidí. On, on ten pokyn toho středu samozřejmě není závazný a ty lidi, jako řada lidí, budou važovat, aha, tak když ne ty, tak my ty Danuši nejdeme, my půjdeme teda k tomu Babišovi, mm. ten nám je takový blížší, třeba to takhle funguje. Ale myslím si, že to oznámení, jakože. On stáhnul kandidatu a přidal k tomu. A, a podporu Danuši nerodou je svým způsobem, jako uh, bych řekl, takový jako politický akt, kterým dáváte najevo i jiným voličům, než jenom rizím uh, podporovatelům středuli, že prostě kam by měli směřovat svoje hlasy, pokud třeba ještě ani netušej. Nebo třeba nerozhodnutí voliči, kteří byli tak trošku v koláči středuli, ale nevolili by ho ještě, ale tak jako zvažovali. Tak najednou v tu chvíli, aha, tak jeho ne, tak nemusíme si lámat hlavu nad tím, že musíme tomu středulovi, který nám stejně občas jako nějak nevyhoval, tak ta Danuše Nerudová je ženská, taky to tam prdnem vlastně. hmm. Tak to takhle funguje. To je chemie, kterou jako nikdo z nás prostě nedokáže odhadnout, ale bych řekl, ty alchymisté, kteří jsou v tom zákulisí těch politických stran a v tom že kandidátů, tak to jsou prostě takový jako hm, vařiči eh, lektvarů, který sami netušej, na, co přesně pak zaberou. Jo? Jako, že oni vytváří třeba, jo, budeme fandit tady nerudový a pak jako z toho vytvoří koktejl, který z toho dopadne tak, že, že hodně lidí přejde k Babišovi. Jo. Tak oni pak řeknou, no ale to my jsme takhle mysleli. je <laughs> <laughs> to takový, vlastně, se jim říká, hm, obchodníci s deštěm, že oni vždycky jako naslibují, udělají něco, řeknou, jo, to bude velký takhle a vlastně to pak dopadne jinak a oni si to pak přivlastní ten, ten úspěch a nebo naopak to vlastně říkají, hele, my jsme to mysleli jinak, ono to dopadlo blbě a tak dále. <laughs> Je to vlastně taková obrovská jako, jako televizní show, jako kdybyste vytvářeli nějaký uh, pořad do americké televize, tak to je prostě, to mi při připomíná tyhle ty volby. To z toho udělá ta přímá volba. Je to tak, no, to jako hodně vždycky... No, je, no, a se, je to tak. <laughs> Zmiňovali jsme tady to, že někdo může na někoho vytáhnout nějakou špínu, ať už je z jedné strany nebo z druhé. Kdo jsou ty lidé, kteří pro tyhle ty, ať už politiky, kmotry, bose, se uh, pracují? Můžou to být a hledají právě tu špínu na ty ostatní lidi. Můžou to být nějací investigativní novináři, kteří třeba přešli na takzvaně druhou stranu? Uh, já si myslím, aby měli ty zkušenosti. Právě já si myslím, zkušenosti. že to jsou spíš bývalí policisté anebo příslušníci tajných služeb, kteří se motají okolo těch uh, týmů prezidentských kandidátů a ti mohou občas hmm. přispět s nějakou jako velmi citlivou nebo zajímavou informací já myslím si, že pokud nějakí novináři pak jako fungují takový jako, jako nositelé ty pravdy údajné v okolí těch týmů, tak ty pak se hrávají roli až v konečné fáze. Ale eh, protože všechno je vždycky o informacích. Kdo má nějakou kvalitní informaci, nebo i nekvalitní, ale, ale zajímavou, tak prostě ten vyhrává. Andrej Babiš to moc dobře ví, mimochodem. Hmm. On celý život, vlastně jeho, jeho život je položený hmm. na základech jako informací. Si pamatuju, právě mi jeho jeden z blízkých spolupracovníků, který ho zažil v Maroku. Uh, jako byli, oni tam byli oba dva jako obchodní delegáti a strávili spolu hodně času jako přátelé a tak. Tak právě historku, že jednou nebo parka, si zašli i do nějaký sauny tam a řešili s obchodníma partnerem prostě, co teda jako budou řešit, co budou dělat a tak. Tak si všichni tam přišli v, v, nahatý, a nebo jenom s ručníkem okolo pasu. A Andrej Babiš jedinej přišel takový jako s ručníkem a v ruce měl tušku a papír, protože si po nás zapisoval. A to byl vlastně ten, ten základ toho jeho úspěchu už takhle, jako jsem de dešifroval vlastně v tom začátku, že prostě on jakoukoliv informaci se snažil využít. A takhle to postupem šlo, jeho života až v průběhu politického nebo i toho biznisového. On se obklopoval neustále nějakými kontakty ze spravodajských služeb nebo z policie a vždycky mu stálo o to, hlavně o to, aby viděl informace. Aby viděl informace o konkurenci, o, o jeho protikandidátech kandidátech, anebo o, o biznismenech, který pak bude potřebovat někdy přejet nebo, nebo získat jejich, jejich biznis. Takže prostě všechny informace. Když máte informace, Budete mít včas čas na to zvážit, jakou můžete zvolit variantu dalšího postupu svýho. Když Andrej Babiš koupil před několika lety mafru, tak byste odešel. A zůstal jste v kontaktu s těmi redaktory, kteří tam zůstali, abyste měl informace ať už jako zevnitř nebo, nebo jen ze zvědavosti? No, um, můj odchod z mafry nebyl úplně jako jednoduchý, protože uh, byla jiná doba a jiná situace. Představte si, dneska už víme, jako z větší míry a části řada lidí ví, co je Andrej Babiš záč, ale v té době, když on vstupoval vlastně do, tedy jenom do Mafry, tak se tak nějak jako nevěděl úplně, co on je. Jako, uh, Jaký, jaký, má zámysly, úmysly, co chce dokázat a jakými prostředky to chce dokázat. Vědělo se to tak z a anebo to vědělo pár z nás, kdo jsme se zabývali prostředím organizovaného zločinu, anebo toho biznisu, ve kterém se Andrej Babiš pohyboval, protože on ne, že by patřil do sféry organizovaného zločinu, ale on se potýkal v tom svém biznisu s mnoha lidmi z toho organizovaného zločinu a oni proti němu válčili. Takže tam vytvářel takový myšmaš, najednou tam prostě běhali proti sobě František Mrázek, Motry Pocvětí, proti Andreji Babišovi, Radovan Další největší gangster České republiky proti Andrej Babišovi. A on jim to samozřejmě vracel, nebo se je snažil vytěsnit s pomocí tehdy státu, respektive s pomocí policejních týmů, který měl zaručený, že mu tam vždycky pomůže jeho zpřátelený ministr vnitra Stanislav Gros. A takhle to tak nějak jako fungovalo léta, a proto jsem tak nějak jako navnímal, co ten Andrej Babiš je začal, co on dokáže. A možná i proto jsem vlastně velmi rychle vlastně jako o tom, že, že nejde za prvé z principu, Dělat pro oligarchu, když se stane majitel médií, zároveň politik a zároveň to významný podnikatel, tak to nejde prostě dělat jako investigativní novináře, anebo obecně vlastně novináře jako takový. Takže jsem měl hned jasno, že odcházím. Za druhé, tam šlo i o, to, o tu sumu těch informací, které už jsem o něm věděl díky té mé práci předešlé. Takže jsem si to sečetl a řekl jsem, ne, tohle to není člověk, který má být ve veřejné politice prostě ten člověk je úplně na stejné úrovni jako političtí podnikatele a my ho máme jako kontrolovat, ne mu fandit. A to moje rozhodnutí bylo velmi rychlé. A když jsem to oznámil v redakci, tak samozřejmě tak jako dejme tomu půlka té redakce souhlasila, respektive vyjadřovala podporu a říkala, dobrý, my se s tím taky nějak vyrovnáme. A třeba nějaká z té druhé půlky čtvrtka to brala velmi úporně a říkali prostě, pojď to ještě zkusit, ono to třeba bude prostě jiný. Takže tam ještě nebyl úplně takový jednoznačný přístup jako k tomu a nebylo to tak, jako, že bych odešel jako kámoš a, a jo, takhle a příště půjdeme zase na kafe. Bylo to v dost jako bouřlivé atmosféře a tehdy jsem vlastně na, chvíli, na čas přerušil i nějaký osobní vazby s některými kolegy, který jsem do té doby považoval za svý úplně největší kámoše, přátelé, spolupracovníky. Bylo to takový hodně těžký, ale nakonec si myslím, že se ukázalo, že to je správný směr, že prostě řada těch lidí, se kterými jsem se tehdy třeba i jako blbějce rozešel, že jsem odešel a, a oni to chtěli zkusit ještě s tím Andrem Babišem tak se ukázalo, že to byl správný krok, protože řada těch lidí to pochopila třeba po měsíci, po dvou, po půl roce nebo i po roce a odešli taky. To jsem se chtěl právě zeptat, no. jestli jako s odstupem času pak se třeba tyhle ty vaši jako no. kamarádi, se kterými jste se nerozešel úplně v dobrém, jestli se pak s váma třeba sešli a řekli, jo, tenkrát jste měl pravdu, nebo tenkrát jste měl pravdu. No. Řeknu to tak, že jednou jsme se sešli dokonce, jsme byli pozvaní na nějakou besedu, myslím, že doberou na nějaká to klasická beseda, na kterou si pozvali nějaký aktivisté, prostě novináře, a řešila se tam politika. A vybrali si mě, Sabinu Slonkovou a Jiří Kubíka. Takže jsme tam vlastně takový jako trio sešli. Když jsme my se známe, my se známe od 90. let. Já jsem se Sabinou Slonkovou začínal vlastně na jako rozpitvávání těch jako největších kaus jako a, vlastně to řemeslo investigativní novinařiny. Jsme se de facto i spolu vlastně učili za, za běhu e, ještě jako mladíci nebo mladí lidé. Jirka Kubík, ten s náma vlastně taky vlastně pak jako to dělal, protože on byl z politický buňky spíš a pak vytvořil vlastně duo spíš jako se Sabinou Slonkou velmi slavné aféra Olovo a tak dále, to byla prostě jejich práce jako skvělá. Takže my jsme, my jsme se vždycky všichni znali a tak jsme se vždycky i nějak vzájemně podporovali. A, a jenom vlastně ten případ vstupu Andreje Babiše do Mafry tak nás vlastně de facto rozdělil, hrozně, teda mě a je dva, protože oni to nejdřív chtěli zkusit s nima. Pak pochopili, uh, po půl roce Sabina Slonkávo oznámila, že končí, skončila a šla si svou cestou. A myslím, že dost uh, jasně pak dávala, dá, dávala tím projektem neovlivní, který vytvořila prostě najevo ob tím obsahem, co vytvářela vlastně jako uh, Andrej Babiši, pozor, ty seš opravdu nebezpečný a my se ti budeme věnovat. Takže v podstatě začala dělat to, co jsme dělali vlastně, třeba jako my, jako s reporter magazínem, hmm. nebo další lidé, vlastně, kteří odešli z těch velkých médií, tak vlastně dělala přesně to, to, co se má dělat od srdce a, a rozumem vlastně a Jirka Kubík vlastně taky měl přesně tu cestu a sešli jsme se na, na té besedě a tam, myslím, oba dva byli postavený před otázkou nějakého e, diváka, který se ptal, jako, jak to dneska co, co mi času vnímají. A hrozně mě potěšilo, že oba dva se k tomu postavili čelem a přiznali to a řekli prostě jako výrok, jako myslím, že Sabina to říkala, prostě jo, udělala jsem chybu, byla to největší chyba mého života a snažím se ji odčinit, jdeme dál prostě, takže to bylo čestný a myslím, že fajn a od té chvíle já prostě nemám jako nejmenší důvod jako se s těma lidma zase znova stýkat, kdyby když na to jde na kafe si dojít a tak dále. Dokonce v jednu chvíli, nemluvím už dlouho, <laughs> v jednu chvíli v roce dva 18, myslím, že to bylo. Když se Andrej Babiš dostal k té největší moci své, to znamená po volbách 2017 se stal premiérem, tak jsme cítili ze zákulisí takové jako snahy nás tři takový klíčové investigativní novináře jako nějak zdeklasovat, znehodnotit naši práci nebo dokonce třeba i nějak zničit jako prof, profesně prof, nebo v práci. A to bylo to, že já, Sabina Sonková a Janek Kroupa. To bylo, jak jste na ten gips chodili Přesně do. tak, no. Takže my jsme často vlastně najednou byli vystaveni takovým nějakým jako výslechům, který šli na, nadřeň na toho, ty naší práce. A vlastně jsme zjistili, že je to ve stejné době, v podobných případech, starý kauzy, který vlastně hmm. už nikdo vlastně nem, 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 neměl co důvod řešit v podstatě, anebo to bylo vlastně úplně bagatelní, nebo nějaký unik informací, kterých je miliony, prostě a najednou se zaměřili zrovna na nás tři tak jsme tam cítili vlastně za několika dveřemi té tajúplnosti, tak jsme odhalili ty lidi okolo Andreje Babiše, že se hodně snaží a že jsme tam cítili i jisté riziko, že oni si chtějí vybrat jednoho z nás minimálně a na, na jednoho z nás nějak uvařit a udělat vlastně a, a tak nás transparentně potrestat jako a vidíte, tohle se nedělá postavit se proti nejsilnějšímu, nejmocnějšímu člověku v zemi. Tak my jsme se tady spojili Sedli jsme si společně dohromady se Sabinou a s Jankem a jsme si řekli, co jak a vydali jsme prohlášení a vlastně jsme na to upozornili. A bylo hezký, že vlastně tam najednou zafungovala ta profesní uh, lojalita, čest vlastně, nebo to sounáleženství, když jsme si někdy prostě připadali ublížení anebo, nebo, nás něco rozdělovalo, tak najednou nás zase uh, tohleto, jako ten Andrej Babiš nás vlastně zase spojil. Hmm. A Tohle mě zaujalo, protože vy jste tam teda byl na Gipsu vypovídat. Oni po vás chtěli znát nějaké ty zdroje, pak vám řekli, že určité ty informace, které vy máte, že jsou tajné, uh -huh. a pak po vás chtěli podepsat nějaké prohlášení, že víte o tom, že jsou tajné. Uh -huh. Pak už byste s nimi dále nemohlo operovat. No. Zjistili jste teda, kdo zatím byl za touhle iniciativou, že vás tam takhle všechny tři povolávali, jestli to byli teda nějaký lidé kolem Andreje Babiše nebo nějaký policisté, kteří byli jenom hmm. super aktivní, a jestli teda jsou to nějaký ty lidé kolem Andreje Babiše, jak jste to zjistili, jak jste vlastně došli k tady tomu. No, problém je, že u takových tady. věcí se nedá úplně s naprostou jistotou často jako říct, jako, že to je stoprocentní informace. Jo. Ono v novinářské branži, tak trošku to i znáte určitě, že, přijde, že jdete po nějakým zajímavém případu. Rozklíčováváte to, přijdete, já nevím, 10, 20, 30 schůzek s různými zdroji nebo s otevřenými zdroji, dáváte si to dohromady a vytvoří se vám třeba nějaký nepřímý řetězec důkazů. Ostatně to je takový jako i běžný pravidlo, který se i odehrává u soudu, když třeba jako chybí nějaký přímý důkaz o tom, že ten člověk jako bodnul toho druhého prostě a je to vrah, tak protože u toho nikdo nesvítil, nebyla u toho kamera, udělal to prostě v místnosti, kde byly jenom oběť a vrah, tak prostě se dochází samozřejmě nějakou metodou nepřímý důkazu, to znamená, byl tam pachové stopy, svědek, který ho viděl v kráči do té místnosti a tak dále, a vytvoří to nějaký řetěz. Tak my se taky dostáváme často do takového formátu, že prostě těch nepřímých důkazů. A já se na základě těch nepřímých důkazů toho řetězce domnívám, že zatím stále lidé kolem Andreje Babiše. Já neříkám, že to byl přímo Andrej Babiš, hmm. ale někdo domu odzíral od úst a on vždycky nadával a čtil jakož sírům prostě na nás, jména tři, tak si přál, aby to nějak dopadlo takhle, aby jsme demonstrativně jeden z nás byli fakt potrestaní, aby jsme se zalekli a stáhli se. A ten vykonavatel, někdo z toho zákulisí, to jsou lidi, kteří fakt mají letitou zkušenost v branži tajných služeb a bezpečnostních služek a, a, policie. A oni vědí, jakým způsobem podhodit nějakou informaci, na koho se obrátit v rámci nějakého instituce, ať je to GIPS nebo policie, jak mají výslechy a podobně. To se prostě stává a děje. A teda bylo štěstí, že jsme na to přišli včas a upozornili jsme na to. A tohle bylo v roce 2018, ano. kdy vy jste vydali to společné prohlášení. Myslíte, hmm. že to hlavně vám pomohlo? Nebo tam mohla hrát i situaci, že pokud se nepletu, tak v roce 2018 byl zavražděn hmm. Jan Kuciak, Tak jestli hmm. i tohle v tom nehrálo roli, že se ta policie no. trochu stáhla a nešla po vás, jako po novinářích? Já jsem to vlastně možná někde říkal, že, že si myslím, že bohužel musím to tak říct, že vražda Jana Kuciaka a jeho přítelkyně nás tak trošku ze ochránili, protože najednou se vidělo, co, co co se spustí někde, když se jde tvrdě takhle teda až tvrdě prostě na no. Slovensku proti novináři jako likvidační formou. Co to, to způsobí, že to je prostě vlastně politický otřes. tam se změnil systém v podstatě z, z měsíce na měsíc pak. A, a prostě ty snahy nás, nějak, nějak jako aspoň třeba potrestat jako trestně právně, bych řekl, tak najednou ztratili, stratili sílu. Já si myslím, že pak od té chvíle, co se stalo to s tím kuciakem, tak, tak už nebyla taková velká snaha nás takhle potírat a vlastně už to nechali jako doběhnout. A v podstatě i díky tomu ty kauzy vlastně vyšuměly. Vlastně ani jeden z nás jsme nebyli nikdy jako stíhaný respektive obžalovaný a na tož prostě prostě jsme se dostali k soudu nebo něco takového. Ono to ani nešlo, jo? ono to, to, to jde jenom účelově, že vás třeba někdo na chvíli nějak jako obviní prostě a řekne, tady mám nějaké důkazy a nazdar a bude se to řešit půl roku a pak se vyřeší, že se to nestalo a vlastně se ukáže, kde je ta pravda až s postupem času. Existují ještě nějaké další případy, kdy takhle vloženě Andrej Babiš nebo, nebo jako jeho vlastně agrofert šel ať už politicky nebo obchodně, kvůli svým politickým nebo obchodním zájmům proti někomu. Že jsem viděl třeba na seznamu zvláštní vyšetřování právě mm -hmm. pana Kubíka a paní Slonkové, kde to bylo, kde se jednalo o kostelecké úzeniny, pak, mm -hmm. pak nějaká ta firma, která měla tu tu smlouvu s tím Teskem, který nakonec vypověděl kvůli tomu, že je právě akvizoval Agrofert a skončilo to dokonce smrtí toho, toho majitele té firmy, že se, že se zabil, hmm. tak máte nějaký další takové kauzy, které jsou nechci říct jako už prokázaný, protože pravděpodobně prokázaná žádná jako stoprocentně není, ale který jsou aspoň takhle v podezření. Takhle, já bych možná jako při té příležitosti, abychom zachovali objektivitu, řekl, že ani v jednom případu se nedá mluvit o tom, že Andrej Babiš nechal někoho zlikvidovat. Jako to ne, za, ten mu, člověk spáchal sebevraždu. Za, mů... spáchal sebevraždu, co... protože se dostal do dluhu. Tak, co a on může neměl vlastně peníze, no. udělat, je, že prostě jde brutálně za svým cílem hmm. a tlačí ty lidi k tomu, aby mu buď prodali ten tu firmu, majetek, prostě, nebo něco takového. A ty lidi se ocitnou v takové těživé situaci, že pak řeší některé situace nestandardní metodou. To si myslím, že může být jakoby nějaká zodpovědnost Andreje Babiše, ale že by někoho poslala... a, a To samozřejmě dírala, ne, to, to jsem, to to jsem to asi to ne. Jsem možná na možná Minimálně na to nejsou důkazy. Ale je fakt, že s Andrejem Babišem se táhne po po celý jeho biznisový život, prostě jeden jasný fenomen jeho způsobu podnikání, a to je získat informace o tom subjektu nebo o tom podnikateli nebo konkurentovi, jak, jak, sem, jak uh, se věci mají, a přes ty kompromitující případně informace ho nějakým způsobem dotlačit do kouta. To je vlastně forma nátlaku. To znamená, že prostě. Mm, se tady opravdu staly některé případy, které jste zmínili a které popisovali třeba i někteří mí kolegové. A na jejich konci prostě byly e, těžké osudy prostě těch lidí, protože často ani netušili, proč se jim něco děje. Takhle třeba byl právě případ, myslím, kolem těch kosteleckých uzenin. Tam prostě Andrej Babiš měl v jisté době, ještě než to ovládl, jako takovou obrovskou chuť a snahu to skonsolidovat, tenhle ten, v tu odvětví tohle toho biznesu a bez kosteleckých území by to nešlo, tak se prostě bylo jeho prostě priorita i v jednu dobu. A věděl, že to nedokáže udělat na první dobrou klasickým jednáním za stolem a říct, hele, já vám dám nabídku, která se nedá odmítnout, víc peněz prostě a všeho. On taky samozřejmě vždycky jako kouká na, co nejmenší náklady, aby mohl investovat. Ale v podstatě to udělal pak jako způsobem, mu vlastním, jo, že, že najednou se pak stalo, že jeden z těch hlavních akcionářů a, nebo, a těch ředitelů toho, těch kosteleckých území, tak začal mít najednou problémy s policií, že najednou přišel nějaký vyšetřovatel a začali vyšetřovat jeho a ještě nějakýho jeho parťáka, že nějaký podvody a vlastně to byl ten, ta forma toho nátlaku. A ten člověk vlastně jako byl plně jako v pitli, protože říkal, no a teď se nám rozsype ten celý biznis, protože buď to mě zavřou, anebo prostě mi Minimálně to, že už se o mě ví, že po policie, že já si nebudu moc vzít ten úvěr u té banky, který jsem předpokádal, že že přeběhu toho Andreje hmm. Babiše. A to jim vlastně komplikovalo ten život hrozně moc. Já myslím, že teď A... mluvíte o panu Radu, pana Rada? Ne, ne to byl jiný případ, to byl, to byl případ pana Bočka. Jo, ok, ok. Že u toho pana Rady, to myslím, že taky s těma jo. kostelickým To byl uzeněma. zase jiný, jiný trošku případ. No. Jo, tak ten, tam, hm. vím, že uh, vypovídal v tom, že na něj pan jako Feranec a Faltýnek měli právě hledat taky nějakou, hm. nějakou špíru, nějaký kompromitující materiál. De facto všude, na, na, každá druhá kauza, kterou si veme, okolo Andreje Babiše z minulé doby, když byl vyložně jenom podnikatel, tak tam narazíte na ně tohle, tohle ten podobný fenomen. Vždycky tam najdete někoho, kde je úplně nešťastný, zničený, zlikvidovaný a říká, on nás převálcoval prostě tím, jaký Měl právníky, tím, jak, je měl, jak měl metody a tím, jaké měl vztahy u státu, respektive u policie. On, oni pracovali hor, jako hodně v jeho zájmu, na zakázku si myslím dokonce i. A to je fakt brutální. A bohužel, a tohle se přenáší, do politiky. To bylo vidět hned, prostě jakmile on vstoupil do vlády v roce 2014, stal se ministrem financí a tam tehdy, jestli si pamatuju dobře, projednával v parlamentu nějaký zákon, který se týkal, myslím, pojišťovnictví a on tam měl nějaké zájmy v tu chvíli a a vadil mu nějaký poslanec ČSSD, Šincel, a on k němu normálně přišel, to bylo pod kamerama v podstatě, nebo to bylo vyfocený, a on tak o tom vypovídal ten poslanec, co byl poslanec ČSSD, a on mu říkal prostě na férovku, jako, hele, mám tady na tebe složku a pokud budeš proti mně, tak blbě skončíš. On měl na toho poslance složku, on zase tlačil. A, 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 vlastně tohle my jsme se, to, co se skládali, tyhle ty mikropříběhy, se skládali postupně až teprve s jeho příchodem do politiky, protože vlastně když on byl jenom v úzovkách podnikatel, tak to byl soukromý podnikatel, který ho nebylo nutný jako až tak jako pečlivě sledovat jako novinářský, protože novináři jako mají zejména kontrolovat prostě politiky, kteří spravují tu zemi prostě. A ty biznesmeni, pokud se perou mezi sebou prostě a je to samozřejmě nějakých jako není to jako v rukavičkách a a je, někdy je to těžký, ale je to prostě zájmy o dvou firem, tak jako tak si to vyboxují, pokud pokud se tam nenajdou mezi nimi mrtvoly a nebo podvody samozřejmě. A, a co, co by nás to mělo, mělo zajímat, ale za prvé on ten Babiš vlastně de facto začal využívat hrozně moc stát díky tomu ministru vnitra Steinsaugerosu, jak jsem říkal. To byl jeden záchytný bod, proč já jsem se tomu začal intenzivně věnovat. A druhý bod, kdy, kdy to byl, tak se, on se dostal do té politiky. Až díky tomu vlastně se začaly ty střípky, jako když máte mozaiku, tak se vám to začalo skládat. Ty lidi začaly víc vypovídat a říkat si, hele, ale ten postup byl takovejhle. A, a to se stalo. Tenhle případ, jeden, dva, tři, čtyři. A vlastně vám to zapadalo prostě jako pucle prostě do toho celého obrázku a bylo to něco děsivého vlastně. Co říkáte teďka na uh, verdict v kauze Čapí hnízdo? Já si ještě musím počkat na písemný vyhotovení soudce Šota, protože hmm. uh, takhle jak to člověk jako naposlouchal uh, z toho jeho um, slovního projevu zatím, který byl publikován, tak uh, mě to jako znejistuje spíš, jakože mě to, já, já jsem měl za to hodně soudů, vždycky máte o tom, že když mě závěrečná řeč soudce tady vynese rozsudek, tak mu v podstatě rozumíte, rozumíte, že prostě, proč to udělal tak, že prostě, proč někoho odsuzuje na deset let, že někoho zabil nebo že někoho podved a ty argumenty tam máte jasně daný. A nebo když ho třeba sprošťuje, tak tam máte, udělal, e, sprostili jsme ho proto, proto, proto. A najednou tady vlastně se doslýcháte. A já jsem si tak jako, myslím si, že a as, suma těch informací, a bylo to tak, a ten svědek vypověděl tak a tak. A najednou se dostáváte do nějaký jako, jako e, že ten soudce na vás chrlí nějakou část jako detailů, který pak v konečném důsledku z jeho prezentace tvoří jako jasný závěr, že teda není dostatek důkazů pro odsouzení Andreje Babiše a jeho spolupracovnice paní Naděvé. Ale v podstatě jako já, já, v tom nemám jasno. Já nevím, co se vlastně stalo. Jako, uh, já jsem to přirovnával, jsem si říkal, jako to je... Jako... Takže si to chápu správně, tak nespochybňujete ten verdikt, ale nemáte jasno proč k němu Mě ten soudce... Mě vůbec nepřesvědčil. ten soudce nepřesvědčil o tom, proč to je Vůbec. Já mu nerozumím. Já mu nerozumím, prostě to je jako kdyby, já si ho jako připodobním jako k tomu, když máte Erkula Poero, jak se říct, správně? Erkul Poirot. Erkul Poirot, <laughs> správně. Tak č, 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 jako vyšetřuje nějaký zločin, stojí nad mrtvolou, uh, zjistí, že to je prostě problém, uh, najde podezřelý, ty pak obviní, pak najednou dojde k závěru, že teda asi nejspíš jako nemá dostatek důkazů proti ním. A pak se podívá takhle do kamery a divákům řekne, uh, Případ skončil, vyšetřování skončilo, zapomeňte, nevíme, kdo to udělal, nashledanou. A, tímto tím to jako skončí ten příběh, to je pro ně nesmysl. Prostě já si myslím, že ten soudní systém má fungovat tady tak, že má být jednoznačný, že prostě se musí říct tako, státní zástupce tady předložil tuhle zusimu informací, ale byly nedostatečný a já ho nemůžu prostě odsoudit na základě toho, že prostě byla tady odvedená špatná práce soudního e, státního zástupce. Tečka. To by bylo srozumitelné, pokud by mi to takhle řekl. Ale Uh, Souci, že to takhle prostě neřekne jednoznačně. On nějak, jako tak nějak jako tancuje vokolo a chodí a tak naznačuje, že vlastně... Uh, v jednu chvíli státní zástupce Šaroch udělal takovou jako zvláštní věc, že on to rozdělil, to, obvinění v roce 2018 až 20 se tohle ty, ty divné věci opravdu na ty úrovni státního zastupitelství děli s tím případem. A že to jako způsobilo vlastně jako, že se to špatně vlastně de facto vyhodnocuje. No ale to je takový tancování, jako poly. mně to přijde jako, jako kdyby tam hrála roli někde v zákulisí, jako že, že tady máme před sebou že stál u soudu miliardář, bývalý premiér a kandidát na prezidenta. Já si myslím, že to je špatně, že právě prostě jakou to soudu bychom si měli být všichni rovni. A takhle mi připadal ten přístup toho soudce vlastně jako, jako kdyby byl tím ovlivněný. A to si myslím teda, že v podstatě jako když, když, on to samozřejmě soudce nikdy nepřizná, říká, já byl, nebyl jsem pod tlakem a tak dále, on to takhle zdůrazňoval. Tak ale ten vnitřní tlak musel prožívat. Jo. A já si myslím, že to je ohromná chyba vlastně ty politiky, respektive Andreje Babiše, že to dopustil. Tohle cenu normálně, to, došlo k obrovské změně. Jo. Zatímco před rokem 2013, já tomu udělal takovou radniční čáru, když vstoupil Andrej Babiš do politiky, tak prostě tady bylo jasný, že když se politik dostane do skrumáže prostě policejně vyšetřování nebo dokonce soudu prostě pro tak ještě předtím, prostě, když státní zástupce navrhne obžalobu, tak ten člověk odchází automaticky z pozice v ve veřejném funkci nebo politika jako tako, nebo v a nechává to dohrát prostě tak, že si s tím musí jako vyboxovat si tu spravedlnost prostě sám, nemůže k tomu používat svoji funkci, s funkci premiéra. A ten Babiš to tlačil tak, že prostě on za každou cenu tvrdil vždycky, všechno je nesmysl, blbost a já si to uhraju. Takže on odkládal de facto ten, ten normální jako boj k tomu, že mě to tak přiš, přicházelo, přišlo, že jako dneska s to si vlastně uvědomu, že on vlastně na jednu stranu tím, co dělal, tím, že byl pak nakonec premiér, on odkládal vlastně, nebo nutil ty orgány činný v trestném řízení a vůbec ten systém justice, aby se ho, jak aby ho nechali bejt, aspoň do té doby, dokávat, prostě bude premiér, protože přece si nemůžete dovolit prostě nic, dělat proti premiérovi. To je prostě zhoubný, co tady vlastně nastolil ten Babiš. On měl v, v roce 2016 se rozhodnout, že prostě se stahuje. A já si myslím, že on by se stahnul z té politiky, vyřešilo by se to velmi rychle a ten soud s tím by proběhl, dejme tomu, v roce 2017, 2018, třeba rok nebo dva poté a bylo by to jasnější. taky jinak se ty trestní činy řeší, když jsou začerstva čerstva řešený a ne pak s pětiletým nebo dokonce s osmiletým odstupem, na což ten dneska poukazuje, nebo poukazoval dlouhodobu Andrej Babiš, že je to nevhodný, hmm. ale on to vlastně, de facto on to zavinil, za že se to takhle prodlužovalo. A, a pak, když by to skončilo nějak, a ono by to nějak skončilo, tak by se Andrej Babiš mohl vrátit a mohla to být normální atmosféra a normální situace. A takhle on dostával pod tlak státní zástupce, soudce, všichni ostatní, kdo rozhodovali na spravedlnosti, a já nevím o termínech, kdy to bude, prostě, nebo jaký soudce se tomu bude věnovat a podobně. To je obrovský tlak, ten člověk vytvořil a vlastně udělal taky precedens toho, že hm, tak když, když máte peníze, když jste bohatý a vlivný, tak si tady můžete dovolit všechno. Zatímco ostatní prostě lidi jako se musí spokojit s tím, že teda když přece něčeho dopustí nebo jsou v něčem takovým jako podezřelý, no tak, tak s nima ten systém pracuje jinak a se prostě, ať se děje, co se děje. Nemají tolik času a tolik prostředků na to um, dotlačit. On vlastně de facto co udělal? On přesně využil tu metodu, kterou jsme si tady popsali. Zas brutálně tlačil do kouta stát, respektive justici. Hmm, ale s tím se ta justice musí vyrovnat, samozřejmě s tím hmm. tlakem. Tam je teda verdikt teďka jasný, když samozřejmě <coughs> státní zástupce se odvolá, kde žádný verdikt není a to mě vlastně doteď zajímá, tak je ta kauza Faltinková deníku, kde poslední, co jsem se dočetl, tak, že bylo zahájeno trestní řízení, ale já pořád nevím, odkud vlastně se získají tyhle ty informace z toho deníku, kdo, kdo kde to uniklo a v jaký fázi to teďka je, jestli to sledujete tu kauzu? Takhle tohle asi by vám někdy pak mohl zodpovědět kolega Janek Roupa, který s touhletou kauzou přišel. To jsme tady měli. <coughs> jo? No. A řekl vám to? <laughs> ne, neřekl. Ale to je samozřejmě zajímavá věcně ta kauza. Já si myslím, že tam jako kolega Janek dobrou dobrý kus novinářské práce. Přišel k něčemu, co je velmi zajímavým. Zajímavým důkazem, dílčím důkazem o nelegálních, o podezřelých aktivitách Jaroslava Faltinka. Je to jeden ze segmentů prostě těch, uh, ne, těch nepřímých důkazů. A to, jakým způsobem se dostal, možná bychom říkali posluchačům, divákům, že on vlastně získal deníček uh, Jaroslava Faltinka který si on sám Jaroslav Faltínek psal, jaký měl schůzky hmm. někde a na čem se domluvil s někým. A z toho krásně bylo vidět, když si to dáte pak do kontextu těch kroků různých privatizačních nebo respektive rozhodování na vládní úrovni, tak z toho vycházelo, že Jaroslav Faltínek není šéfem poslanců, ale že to je prostě lobbysta number one, prostě jako, že to je že to je nový Roman Janoušek v politice nebo v zákulisí politiky. Měli ty poznámky byly vtipný, jako skutečný vlastník já, já. zapsat si já. také do deníku. No, takže, takže já bych jako, no, lámáte si hlavu nad tím, kdo to, kdo to mohl vyníst. To je těžký jako říct. Asi, asi se to dostalo. Možná v jaké je to fázi, jestli víte, jo, jestli takhle. to policie teda řeší. Tak to nevím, tak to ne. se fakt omlouvám, to nevím. Mě právě i zajímá takhle to, když se stáhne politická osoba do ústraní, když odstoupí, když teda vlastně, jak, jak to bylo před tím rokem 2013 zvykem a, a teď vlastně jako u toho Faltinka, uh, jestli pak to znamená, že přestane teda ten zájem z hlediska těch, těch novinářů a té veřejnosti O něj vlastně, jako by, když už nemá jako nějakou politickou no, funkci. Ne, no, To je, pra, to je přesně ono. No, jestli jestli ne. to opravdu tak znamená. Jestli to opravdu je jako záruka toho, že ztratí ty novináře i ta veřejnost, ten zájem o něj. Vlastně, že ne, ne. kdyby teď jako Andrej Babiš, odstoupil a všechno vlastně, jestli se. Samozřejmě, pořád to bude řešit u soudu, ale jestli to bude zajímat pořád ty novináře, jak to dopadlo. Protože mi přijde, že vždycky, jo. když ten člověk jako odstoupí, tak uznává chybu a pak vlastně, ať si teda už dělá, co chce. Protože už není politik, už je ten běžný podnikatel, který vlastně si může řešit, to, co chce. Tam jde prioritně o, o důležitější věc. A to, jde, to je o to, že když ten politik má nějakou tíživou situaci, obvinění nebo dokonce obžalobu na sobě, tak on se má stáhnout hlavně proto, aby jeho funkce neovlivňovala. Uh, ten systém té justice a aby on případně nevyužíval svých toho vlivu, ve který je v té, pokud je nějaké významné funkci, tak jako jako premiér, když jste jako premiér, tak pod vás spadají všechny pomalu bezpečnostní složky státu. Přímo nebo nepřímo. A co máte nějakou jistotu, že prostě si nezavoláte tady na, na, jednání u kafe, aby u toho někdo nebyl ředitel nějaký zpravodajské služby a nepožádáte o, o informace o soudci? Nebo něco takového? Jako, to je fakt jako brutální jako znásilnění jako ty demokracie jako to, z čeho jsme tady byli léta svědkem a ten Babiš si s tím tady s tím pohrával že se nic neděje a jako řada lidí mu to ještě jako spromenutím tím Hm. Uh, takže původní otázka byla <laughs> <laughs> Jestli to jako teda opravdu znamená jo, to, že, že se stáhne, že... Takže by se měl stáhnout, aby on ne neovlivňoval uh, to svoje řízení mm -hmm. a zároveň vlastně uh, taky dal trošku klid uh, říčení zbraní v tom veřejném prostoru, protože tím pádem vlastně ty novináři pak jako si počkej na ten soud, nebo my bychom si měli počkat na ten soud, protože už tam není střed zájmu toho, že Ježíš, ale on je ve funkci, tak my vás budeme sledovat. To je správný, jako a správně, ale zase to vzniká to jiskření. A, a to jiskření a ty články pak o tom střetu zájmu, které se takhle, tak vytváří takhle ten druhý neviditelný nebo i viditelný tlak na, toho soudce, samozřejmě, případně. Ja? Ale to je vina toho, toho, politika, který to takhle nechá jako doběnout. Já si myslím, že to je na tom krásně vidět, že nefungovala vlastně demokracie uvnitř. ANA z z té strany. To prostě jako normální politická strana by prostě s, s, na sjezdu prostě, kdyby bylo 200 lidí, tak dobře, tak třeba 30 lidí ho bude milovat toho Andrej Babiše tak, že prostě, já nevím, ty by ho snad chránili, kdyby zabil před očima diváku nějakého člověka, jo. Ale ten zbytek má snad rozum, nějaký základní instinkt, nějaký pravidlo nebo nějaký, nějaký pro, pro demokratický smýšlení, tak prostě musí říct: Andrej, ty jsi sice skvělej, ty s nás tady zrodil, vlastně ta ti strana patří, ale my chceme taky jako s dobrým srdcem tu práci dělat v té politice a chceme, aby ta naše politická strana byla fakt demokratická. Tak si to děti prostě vyřešit. A my tady zatím si zvolíme nějaký jiného předsedu. Nedá se nic. Zjistit, to tam vůbec nefunguje a nefungovalo. No tak protože on si tam, to není vlastně jako, ta jejich strana není tak typická jako ty ostatní, protože tam není společenství nějaký lidí, kteří nějak spo, jako stejně smýšlej, ale jsou tam dosazený lidi, že jo, s jeho firem a, a tak dále. No a to, a to prostě stokrát můžeme kritizovat ODS za to, že se nechala skorumpovat některými konkrétními lidmi. Třeba pět, šest lidí se tam prostě dělalo hovadiny s promenutím. ČSSD prostě to samé prostě, já ne deset lidí tam bylo skorumpovaných nebo nakloněných nějakým politickým, pardon, biznisovým subjektům, včetně třeba Stanislava Grose, Andreje Babišem a tak dále. Ale pořád se to nějak řešilo právě na těch stranických kongresech. Prostě. A když se něco mediálně objevilo, tak se prostě jako mezi sebou to, si to vyříkávali ty, ty, ty různé party uvnitř té politické strany a dostávali se potlak nejenom, potlak tlak opozice, kde teda je grilovalo prostě na úrovni parlamentní, nejenom potlak novinářské, nezávislé, nikoli oligarchické médií. A samozřejmě potlaky ty vnitrostranické jako, debaty. A z toho vlastně jako vždycky se něco vyrodilo. Často se stávalo, že ty lidé odstupovali z pozic a často se pak taky stalo, že ty lidé byli vykrouškovaný u úvoleb. Tady to nevidíte, protože ta mašinérie, kterou si uzmul Andrej Babiš, tak vlastně on z, z, znásilnil svoji stranu ve svůj prospěch, znásilnil tak jako parlamentní demokracii ve svůj prospěch tím, co dělal a znásilnil média, které vlastně jako de facto jsou takový, jako spoloviny jsou takový, že koukají no, a nic, nic nedělají. Nebo když jo, tak jako jen tak, aby se neřeklo, a, ale zase se rychle stáhneme. Myslím, ty jeho média nebo hmm, s tím zpřízněná. Hmm. A jak teď vypadá vůbec investigativa v Mafře? Je tam vůbec nějaká? No, jestli o tom někdo mluví, jako že tam existuje investigativa, tak uh, tak nevíte, rabie. Ale není nulová. Prostě to nejde považovat za investigativu. To, je, to máte v podstatě i kdybyste se tam snažil jakkoliv, I kdybyste tam třeba vydržel takhle jako v koutě leta letoucí a držel si jako svoji nějakou svobodu, takže budete chtít přijít s něčím velkým, který se týká hnutí Ano, nebo Andreje Babiše, tak jste vyřízený, to prostě neuděláte. A když budete dělat na něčem, co je super a skvělý a zajímavý a týká se to třeba konkurenta, třeba Víta Rakušana nebo Petra Fialy, tak vždycky na vás budou poukazovat a říkat, a to v zájmu Andreje Babiše? Vlastně tam vaše práce jako investigativní novinář hmm. v tom médiu je úplně jako zničená. I, kdy, I když třeba přijdete s něčím dobrým, tak na vás nikdo už nebude polížet jako na kvalitní kvalitního žurnalistiku. Ten Andrej Babiš tím, co udělal, on vlastně zničil ty noviny, a část médií. Úplně celkově. Vy jste teď ve spolupráci se Seznamem udělal podcast Prohnilý, kde se věnujete Babišovi, Zemanovi. A dalším postavám ještě i z historie, tak na koho z nich nejvíc sedí to označení Prohnítlí? <laughs> no, uh, abych to vysvětlil, já jsem vlastně ten projekt pojal tak, že se vyhodnotíme tu poslední dobu těch přibližně 12 let, protože v něm fakt přijde, že od roku 2013, 12, 13, se tady hrozně změnila politická kultura. A že zatímco předtím tady byly problémy, jak jsem naznačoval, říkal od uvnitř těch stran, tak se to vždycky nějakým způsobem vyřešilo. Ale od té, doby, od té doby pak najednou prostě jako to začalo padat a ta, ta politika se změnila v kolbiště e, politických podnikatelů, až se vlastně úplně jako vyústila v to, že, že, tady máte dva mastodonty, Miloše Zemana a Andrej Babiše, a ty si tady už otevřený mocenský pakt a zařizují si tady, co chtějí. A já jsem vlastně chtěl na tohle to poukázat a nechtěl jsem jako říkat, tady je Zeman a ten je špatný, tady je prostě Babiš a ten je špatný. Já jsem říkal, pojďme si na to podívat jako optikou těch posledních 12 let. Takže kde to začalo? Tak přišly věci veřejné a ty to tady vlastně sparchantili s proměnutím. Ty vlastně tady jako udělali prostě takovou rošádu, že tady oblbili lidi a jako části lidí si myslela, je, to jsou ty to je nová krev a najednou to nebyla. A byla to prodloužená ruka modrých, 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 ve smyslu, že byly vlastně. Uh, naučkovaný vlastně těma komotrama, který se točili okolo ODS a chtěli udržet tu moc a tak dále, kterou ztráceli, takže oni vyrovnali ten, ten ubytek úbytek těch hlasů ODS, tak vyrovnali právě těma novejma věcma veřejnýma. No a pak vláda, nebo respektive vláda ODS, respektive lidí z politických podnikatelů, ať Roman Janoušek, Tomáš Hrdlička nebo Ivo Ritika podobně, tak tohle jsme tam taky zmiňovali a pak jsme přešli volnou formou na ty další, to znamená na Andreje Babiše a Miloše Zemana. A vlastně teprve až v posledních dílech, třeba čtyři, to devítidílný seriál, tak jsme se, myslím, ve čtyřech posledních dílech věnovali úplně jako natvrdo Andrej Babišovi a Miloši Zemanovi. Zatímco předtím všem ostatním. A najednou vlastně až teprve, když jsme odvysílali, sedmý, osmý díl, Uh, tak Andrej Babiš vystoupil a začal začít kritizovat jako ten pořad a říkat, prohnili jsou oni, oni prostě odešli z mafry a nic nedělali a, a kmenta bral 80 tisíc a je to nic, budíš k ničemu pomalu a tak. No to prostě to je to jako vždycky, když, když Kritizujete toho člověka, tak se dostanete do situace, že jste, že jste nejhorší na světě, že jste vlastně plýva a on je ten anděl nejlepší. A vlastně, uh, takže to nebyl pořád o něm, to byl pořád vlastně o, o politice posledních 12 let. To já neříkám. Mě jenom zajímalo, kdo je ten nejvíc prohnilý z těch, postav, uh, který se tam vyskytují. Hledajte, já si myslím, že tím, jako, jakým způsobem tady převálcoval tu moc normální jako pardon, převálcoval tu demokracii, tak si myslím, že Andrej Babiš. Jednoznačně, protože ta síla těch věcí veřejných nebo těch modrých kmotrů je malá, jako v porovnání s tím, co tady dokázal udělat Andrej Babiš. Vy tam hodně rozebíráte ten vztah Andreje Babiše a Miloše Zemana. Co hmm. tam ale tolik nerozebíráte, a to by mě vlastně zajímalo, jaký mezi mezi nimi vztah, tak Andrej Babiš a Vratislav Minář a Martin Nédlí. Hmm. Jaký je mezi nimi vztah? Protože oni jsou často braní jako ty postavy, co tam tahají na hradě za nitky. Hmm. U tohle toho tématu musím jako trošku vážit slova v tom, abych, abych řekl, jak to, jak to je, jo? protože ono, něco jiného je skutečnost a něco jiného jsou ty zákulisní hry a mnohdy to může vypadat tak, že oni jdou tvrdě proti sobě, jako myslím tím třeba a Babiš proti Minářovi, ale ve skutečnosti pak po nějakých jako x týdnech, měsících najednou pak se zjistí, že oni si nakonec jako zbraně zbraněma a pak to nakonec dopadlo tak, že docela jako si vyhovují a za způsoby tak jako nejdou. To je mm. fakt hrozně složitý, ty, tyhle ty vztahy nějak uchopit jako v jedné dekádě a říct, byli takový a makový. Jo. Ale když to mám zjednodušit, tak Miloš Zeman je svébitná postava a on si vlastně jako úplně tak nenechá nikdy kecat do svých myšlenek a do svých rozhodnutí. On je takový, jaký je. A on, když prostě si vytvoří v hlavě nějakou šachovou partii, kterou hraje s tím Andrejem Babišem, tak on pak využívá svoje spolupracovníky k tomu, aby aby byly těma figurkama na, na, tom plátně. To znamená, oni třeba můžou, ten minář v jednu chvíli působit pro veřejnost jako, aha, to jsou ty útočníci, to oni tady mají prostě za úkol jít proti Babiš, nebo jdou proti Babišovi, ale je to v podstatě nějaká hra, která se jenom hraje. Prostě má to zpět všechno k tomu, že se má vytvořit nějaký tlak na Andreje Babiše a domluvit si spolu nějakou jako remízu nebo anebo prostě třeba prohru, neprohru, nebo něco takového. Je to vlastně jenom využívání těch těch lidí e, k, jako prostředku k, k uchopení moci, ať je to Miloše Zemana nebo Andrej Babiše. Takže vlastně ty, ty dva, Vratislav Minář a, a Martin Hedlík, jsou lotři, bych tak řekl s proměnutím, v úzovkách jako e, pro mě, tak jak, jak je, jak je, jak je spatřuji, jak je hodnotím. A často se dostávali samozřejmě do situace, že nechtěli vyhovět Andrej Babišovi. Třeba už jenom v tom, že Miloš Zeman vlastně se často pak už dostával, hlavně ve svém druhém mandátu eh, prezidentském do situace, že byl hodně zdravotně handicapován. A už jenom to ho upoutalo na lůžko a vlastně nebyl způsob, jak se dostat jako k Miloši Zemanovi, ať fyzicky, nebo i nefyzicky. To znamená třeba jenom telefonem. A vlastně tam dost dochází, docházelo k tomu, že ten nejbližší tým, to znamená Minář nebo Nejedlí, si jako tu moc toho Miloše Zemana vlastně zprivatizovali v tu chvíli mnohem víc, než by to bylo jako snesitelný, anebo než by to dokonce i dovolil za normálního běžného života prostě prezident Miloš Zeman. To znamená, že prostě Andrej Babiš byl najednou postavený do situace, že když chce mluvit rychle a skonzultovat něco jako premiér s prezidentem, tak on musí nejdřív mluvit s Minářem. A a ten způsob asi komunikace mezi Minářem a Babišem působil napětí, protože Minář mu dával najevo, že prostě on je nicka. Přece tady je, on je vyslanec prezidenta, tak ať si jim jako nevyskakuje. A to je pro Babiše jako problém, protože on se jako tohle těžce snáší. A vlastně hledal jakýkoliv způsoby, jak překonat tuhle tu bariéru tím, že třeba pozval jednou na oběd takového toho asistenta prezidenta Zemana Jaroslava Hlinovského, který fakt jakoby fakticky sedí za nemajch okolností na hradě, hnedka vedle kanceláře prezidenta. A když má problém pan prezident, já nevím, že potřebuje přinést kutníšku nějakou, kterou nemá ve svý nebo nějaký papír, dokument, nebo telefonát vyřídí, tak to všechno vyřizoval vždycky ten Hlinovský. A on ten babiš tohle to věděl, tak si říkal, musím si naklonit tohle, to je prostě úředník, takový prostě bez barvy. Tak jednou pozval na večeři s jeho manželkou, uh, s, uh, s, s Andry Babiš se svojí manželkou. No a když se to dozvěděl, nebo Hlinovský byl loajální, velmi loajální a je k prezidentu Zemanovi, tak to pak jako vyklopil uh, na hradě Zemanovi a tam se nad tím zamyslel a říkal, aha, Andry, obchází moje spolupracovníky a on jim prostě věří on s tím hraje tu hru na, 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 té šachovnici. Takže on sám nebude jakoby je odstraňovat ty figurky nejdlího nebo mináře. Tak jim vlastně pomohl. Tak říkal, no tak jestli on s náma hraje takovou hru, tak dě, děkuju, že mi to řekl a v žádném případě na to nepřistupuji, že to bude jenom přes tebe, vždycky tam bude se roli kancléř, Vratislav Minář, nebo koho mm. on tím pověří. Ale mm, já si s ním taky pohraju. A stalo se to, že to bylo tehdy v době, kdy se právě řešilo v prvopočátcích jako kauza čapí místo hodně a tam se rozhodlo o tom v jedné fázi, že byli obviněni z toho trestného činu kauze, kolem kauzy čapí nízdo asi 8 nebo 10 lidí celkově z celého toho agrofertu a tak. A mezi nimi byli právě Jaroslav Faltínek. A v tu dobu byl Jaroslav Faltínek vyčleněn z toho obvinění a stáhnut vlastně, takže on byl očištěn už na začátku toho celého procesu v podstatě. A tehdy se hodně spekuloval o tom v těch politických kulárech, že vlastně a vidíte, super, takže Andrej Babiš bude mít nadále problémy, třeba se dostane v úzkách i do vězení a bude muset někomu předat tu moc a možná i, i v předsednictví ve straně a možná i premiéra příštího. A kdo to bude dělat? No tak to bude dělat Jaroslav Faltínek, protože Jaroslav Faltínek je vlastně jeho pravá ruka, že? A ten Zeman tohle to jako tušil, že tohle se jako všechno děje a říká se to v tom těch kulárech, tak udělal jako takový pomustu tomu Babišovi a pozval na oběd v té situaci, v té rozítřené atmosféře prostě Jaroslava Faltínka. A vlastně dával mu najevo jako pod jardo, my si tě tady jako pokecáme to. A Andrej Babiš jako, a proč nepozval mě? Jako, co tam hrajou za hry prostě? Tak, takovýhle hry se mezi nimi vždycky hrály a proto nelze úplně jednoznačně jako tvrdit, že že existuje nějaký jako nepřátelství mezi jedním nebo druhým, myslím těma pod... Já jsem chtěl říct těžkama, ale to ne. <laughs> těma spolupracovníkama ne. Miluše Zemana proti Andreji Babišovi. To má vždycky nějaký jako krátkodobý efekt prostě nebo... nebo nebo jenom chvilko, no prostě chvilkový efekt. Z toho, co tady teď říkáte a i co jsem pochytil z toho, z toho podcastu pro Hnilí, tak mi to vlastně přijde, že Zeman, respektive ten jeho tým, hrát obecně, je jako nad Andrejem Babišem a že si ho vlastně za něm můžou tak jako nějak tak tahat jako za loutku, když budou chtít. Chápu to tak správně? Protože o, ve všech tady těch věcech, co jsem teď slyšel, tak mi přijde, že právě on musí skákat, jak oni pískají. Aby hrál tu hru, aby tady měl nějakou výhodu nebo nevýhodu. Je to tak, je to tak, že dlouhou dobu a ve většině případech takovouhle výhodu ten Miloš Zeman měl. On, oni si s tím vlastně v podstatě hodně hráli. A já jsem jednou říkal, že když se stal premiérem, faktickým premiérem Andrej Babiš, pardon, teda de jure, premiérem Andrej Babiš, tak jsem stejně říkal, že premiérem je Miloš Zeman a vicepremiérem je Andrej Babiš. Protože on fakt jako tu vahu z ty svý osobnosti a to, jakým způsobem to spolu nakonec jako vždycky udělali a uzavřeli ten mocenský pak, tak byl výhodnější vždycky pro Miloše Zemana. Ale i přesto jste označil jako nejvíce prohnilého Andreje Babiše. Protože jeho uh, kroky jako premiéra a výkonnou složku prostě v té státní správě tak jsou mnohem razantnější a silnější to ničení, té normální běžné kultury v, v politické je mnohem zásadnější než z pozice e, prezidenta, kde máte velmi omezené možnosti a pravomoce. A, sice velké, ale pořád to jsou omezenější, než když máte jako premiéra. Ten premiér přece jenom může, a, a, a on díky tomu, že to není jenom premiér, ale je to prostě oligarcha. Je to člověk, který mu byť obmyšleně patří jedno velké impérium a kterým patří média, a on si tady může dělat vlastně, co chce. Proto je to mnohem prohnilejší politik než všichni ostatní. On je mocnější, silnější a zneužívá toho postavení velmi, sil, velmi tvrdě. A existuje ještě někdo, kdo by ohrožoval André Babiš a jeho politickou kariéru? když teď samozřejmě teda odstraním jako ty jeho uh, protikandidáty v prezidentské volbě, ty teď nemyslím, spíš myslím jako někoho uh, taky nějakého mocného člověka, bohatého, který by třeba mohl uh, si šetřit nějaký kompromitující materiál, kdyby chtěl s prostu vytáhl něco na André Babiše. No, tak jako nikdo nebyl takový blázen, aby šel do té politiky osobně, jako, jako šel Andrej Babiš. Tady máte vlastně uh, několik miliardářů, kteří, kdyby chtěli a měli v sobě nechci, já to nazvat, prostě. Byli, byli, tak ujetí, že by, že by udělali ten, ten, krok jako Andrej Babiš, že by prostě šli zároveň do politiky. To tak nikdo se tu odvahu v sobě jako nenašel. A, a, tím pádem se nemohli stát nikdy jakoby partnery Andreje Babiše v tomhle duchu. Jo. To znamená, oni, by si, oni se proti němu nikdy nemohli postavit jako politik proti politikovi tím pádem. Ale Jistou dobu se tady samozřejmě hrály zákulisní hry a bylo to takový, vyřekl, že do doby, než se stal Andrej Babiš premiérem, tak jsem cítil v té společnosti, že řada mil, ostatních miliardářů se snaží s tím Andrejem Babišem tak nějak bojovat, anebo si uchránit ten svůj biznis a, a tvrdějíc prostě a bez dohod prostě. Byl to jenom v jenom ministr financí s velkými problémy, na kontě, protože ho postíhal vždycky jako nějaký problém, nějaký skandál a tak. A do té doby, myslím, jakoby ti miliardáři buď to zaujímali takovou jako pozici, my proti tobě nepůjdeme, když proti ty nám taky nepůjdeš, ale my se dohodneme s někým jiným na té politické scéně a tebe obejde. A to Babišovi dělalo, jakoby, uh, nedělalo dobře, on chtěl být vždycky jako ten první. A změnila se situace jeho zvolením premiérem a tam si myslím, že i ten nejvlivnější tehdy nejbohatší člověk v zemi, Petr Kalner, dneska bohužel po smrti, tak, tak si myslím, že i on pochopil, že má před sebou jako právoplatného uh, superhráče a že ty jeho, jejich vztahy se v, Turánu tu ránu změnily v to, že už byli partnery. Že už prostě nebyly, to nebylo tak, jako že by, že by um, že by nutil nejbohatší Čech prostě e, politika Andreje Babiše nebo oligarchu André Babiše k nějakým krokům. Tam už to bylo prostě o tom, že jsou to v úzovkách, jakože si sednou na, na jednu roveň, byť e, nuly za jejich biznisem a jejich podnikáním jsou někde jinde, e, tak prostě díky té politické roli, kterou Andrej Babiš na sebe vzal, tak vlastně se stal jakoby právoplatným hráčem e, v toho kulatého stolu, vlastně bych řekl. Takže to byli vlastně jediní, kdo ho mohli v úzovkách ohrožovat. Ale já si myslím, že tak ono si jako říká, tak jako kdo, kdo nejvíc může, kdo může porazit Andrej Babiše? Andre Babiše může porazit Andrej Babiš. Tím, že udělal nějakou hroznou blbost prostě a, znemožní se tak, že prostě odkloní od sebe i to nej, nejtvrdší jádro voličů, který má. To je jedna věc. Druhá věc je, že jeho největším problémem je vlastně demokracie. Protože dokavať tady bude, a to doufám, prostě bude i přesto, co jsme si tady zažili a prožili, tak vždycky bude veřejná kontrola nad tím, co dělá. A to, že prostě měl tendenci vlastně jako sešněrovat ten mediální trh ve svůj prospěch a diktovat a určovat agendu, co si myslí Imperium a Grofertu tady tak vlastně se mu to nepovedlo, protože. Řada lidí z nás vlastně šla, radši odešla, než by vohnula hřbet. Založily se malé projekty a vlastně ta demokracie zase mohla dýchat a přinášet jako nový úhle pohledu a vykašleme se na to, že někdo, premiér, prostě Andrej Babiš, m nás to nezajímá, nebo respektive ne neovlivňuje. My se mu budeme věnovat tak, tak, tak jako tak. Prostě. To Není to náš majitel. Prostě. Takže vlastně uh, on by byl samozřejmě radši, kdyby nebyly svobodný média, a kdyby všichni jako dělali jenom to, co on si přeje. A to takhle prostě nefunguje. A to si myslím, že to je, tomu nehraje do karet. To je vlastně jeho největší protivník. A to je vlastně svoboda. Vy jste zmínil jméno Petra Kellnera. Ve s jeho jménem jste řešil někdy nějakou kauzu? Jako ve spojní, jakoby, přímo jenom ke Kellnerovi? Hmm. Jako takhle, kdyby šel do politiky, tak bych určitě už dávno jako řešil ty případy. Často se mi stávalo, že jsem během své uh, novinářské kariéry narazil na zajímavý případ, který nějakým způsobem má nějakou dohru u Kelnera nebo, nebo tahal za něčeho. Tak jsem to vždycky tak nějak jako, co, co šlo vždycky popsal a něco si tak jako schovávám nebo respektive řeším i v nějakých dalších svých projektech. A třeba ještě něco vyřeším, jako uvidíme. Ale ale třeba jako nejvíc výrazný, nejvíc výrazný to bylo teď v poslední době. A řešil byste to nebo zveřejňoval, i když on teďka zemřel. A tak o to nejde, že že on, on zemřel a to neovlivňuje to, aby. Jestli to že, pro vás něco že... mění v případě toho vyšetřování, že byste měl třeba něco rozpracovaného velkého. On no, nemůžu ho konfrontovat, to je jediný problém. No. Právě on no, se vlastně nemůže no. bránit. Takže to, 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 to jako. Ale to není vůči němu. Nyní. To prostě to jsou kroky, které já nevím, třeba vemte si krásný případ toho je prostě. Jak se vařila voda v případu uh, získání uh, moci nad ČD telematikou. To je vlastně jeden z největších jako, optické kabely, optický vlastně pod železničním dopravou, hmm. železničními tratěmi. A ten kdo to má, tak má vlastně jako velký bonus tomu uh, mít velký biznis vlastně v tom, těch telekomunikacích. A tam se hrála obrovská hra vlastně na jejíž konci. Vlastně bylo Imperium Petra Kellnera, protože tam se to dělo vlastně za takový nějaký asistence lidí od Andreje Babiše, respektive Jaroslava Faltínka. Jaroslav Faltínek měl totiž v rámci ANO na starost, on byl sice jenom poslanec, takzvaně, ale neformálně měl prostě od Andreje Babiše, takhle musím jako kým, takhle spravedl, ale, jako na starost Prahu a, a ministerstvo dopra dopravy. Takže vlastně Faltínek byl pro mě vždycky jako, neformální minister dopravy. I když tam byl Dančok prostě, nebo někdo před ním, tak prostě Faltínek rozhodoval. A když potřeboval někdo něco, získat nějakou zakázku nebo se dostat k informacím, tak se to dělalo prostě přes Faltinka. A tam se najednou dostalo, řešilo to, že najednou část toho vlivu v té firmě prostě získala uh, firma, která měla blízko k obchodnímu, nebo k, k kamarádovi Jaroslava Faltínka a najednou se řešilo, ježíš, tak Faltínek jako dělá, si dělá takhle malou domu, no A najednou se ukázalo, že za dva roky se to přeprodalo prostě firmě PPF a vlastně pak se jako dospělo ke stá jako k tomu, že, že to byl vlastně celý koncipovaný ten obchod tak, aby se k němu dostal PPF, ale aby to nebylo zproblematizovaný tím, že přímo PPF kupuje něco od státu, uh, protože by to bylo problematické s cenou a tak dále, a tak dále. Takže tam se využil ten potenciál hmm. toho falníka. Takže třeba, víte, co tam nejde o prvotní zodpovědnost Petra Kelnera, ale tam jsou další no. lidi, firmy na to, to navazení a to když prostě se vám podaří nějak rozklíčovat, tak to můžete popsat. Proč ne? Jako smrt Petra Kelnera neznamená, nevěnujte se imperiu PPF. Hmm. To, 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 určitě. Ještě tady mám jedno jméno, který jsem zmínil na začátku, který poslední dobou bylo mediálně hodně řešený, i když to nebylo přímo s politickými kauzama. A to Radovan Vávra. Vy jste totiž v roce 2000 zveřejnil reportáž o praní špinavých peněz v komerční bance a on byl od dubna 2000 generálním ředitelem a předsedou představenstva komerční banky. Po privatizaci banky byl novým vlastníkem v roce v říjnu 2001 odvolán. Tak hrál on i nějakou roli v tom článku, který vy jste zveřejnil? V kterém jsem to zveřejnil? 2000. A on 20, právě v dubnu 2000 20. byl generálním ředitelem. Takže jsem si říkal, jaká tam je ta spojitost, jestli i o něm byl ten článek. Když jsem pak viděl, že na Twitteru jste spolu komunikovali, to, psali jste si tam třeba o těch volbách. Takhle. Možná uh, to bylo ještě v době, kdy ten jeho uh, účet nebyl, nebyl jasný, že tam je zatím teda Radovan Vál. Ne, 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 to nejde o tu komunikaci. Já myslím, že to je v pohodě. Akorát ten rok 2000, já myslím, že on přišel na post generálního ředitele ve chvíli, kdy zdědil Velký, velký, problémy svých předchůdců. A to jako neříkám, jako, že bych ho chtěl hájit nebo tak, ale to je fakt. Takže prostě... on nebyl v té kauze, o který jste psal. On, práním, nebyl, on, nebyl tím, kdo by tahal zanitky a dělal toho zloducha. On byl ten, který se nějakým způsobem podílel na jiných jako zvláštních akcích a operacích, ale nebylo to to, že, že by tam kryl nějaký obrovský průšvih, který tam byl z doby minulé, to ne. To prostě Radovan nebyl ten, ten ústřední zloduch té kauzy, kterou jsem tehdy v roce 2000 popisoval. Hmm. Uh, něco jiného je, uh, já jsem se pak k, k panu Vávrovi vrátil, myslím nepřímo, myslím, že to bylo 2020, nebo 2021, teď už nevím, prostě docela nedávno, asi před dvěma lety, v jednom článku, kde jsem se věnoval podnikatelským aktivitám Ivo Tiga. A tam jsem právě narazil na dobu, kdy Ivo ritik uh, si v 90. letech půjčoval v bankách nějaké peníze na rozvoj svého biznesu a nevracel je. A tam jsem právě detekoval nějaké jakový, vztahy s Radovanem Vávrou, který mohl sehrávat roli takového toho, jako je to můj kámoš, takže jako my si rozumíme, tak jako, nebudeme po něm tak tvrdě vymáhat ty pohledávky nebo něco takového. Já jsem to pak popsal a v tom článku... A to bylo s komerční bankou? To bylo s komerční bankou. No, no. A tak, tak, si myslím, jako, že jsem věrně popsal tu, ten stav věci, který byl v těch 90. letech. No. A to všechno. My, myslím, že... Důkla... A jaký máte mezi sebou vztah? Protože jsem viděl právě několik těch takže jste řešili třeba ty volby? Já jsem ho já už jsem vlastně v životě neviděl osobně snad. Takže jako. to probíhalo jenom takhle na tři Já se takhle bavím jako s na sociálních sítích. Jak, mm. A oni se to, se, to, se mnou baví, jako bychom to, se zdali 100 let. Jako to vždycky, já, já, já jsem právě na to chtěl navázat, že vy na stránkách máte desatero mm. investigativní žurnalistiky. Mm. A jeden z těch bodů je, že když člověk bude psát pravdu a bude mm. čestný, tak na konci si spousta těch lidí, o kterých píšete, uvědomí, že vlastně, OK, dělal jsem něco špatného, takže vám třeba pošou vánoční přání nebo vás pozvou na Kávu, tak kdo z těch lidí, o kterých jste psal, vás pozval na kávu nebo vám posílá vánoční přání? No tak je jako docela hodně. <laughs> no tak mě zajímají ty jména. Takhle, co si z hlavy pamatuju, tak jako nejznámější případ, já není to, jako ne, nebudeme jenom v politice, já vám to připodobním třeba na jiném případu. Začalo to, myslím, že, jako, že jsem tohle viděl poprvé ve chvíli, kdy jsme psali, kdy si dávno, 2004, myslím, že to byla velká aféra v fotbalové korupce. Tehdy prostě policie šetřila, přišla na ty bafuňáře a na rozočí, kteří si tam mezi sebou platky ovlivňovali. A největší aféra se točila okolo Ivana Horníka. Hmm. To byl šéf um, Viktorie Žižkov tehdy v té době. A ten jako něho se vyznačoval tak, že z těch odposleších fungoval prostě jako geniálně, že tam měl ty hlášky všechny. – Ivanku kamaráde. – Ivanku kamaráde, všechno, se točilo okolo něj. A my jsme ho tedy jako fakt, jako novináři jsme to jako hodně jako zůstat využili, jako by ten potenciál těch spisů policajních a, a odposlechů. A fakt jsme mu jako vůzovka nakládali. Sice jako relevantně, protože jsme si to nevymýšleli, odkazovali jsme se na o, odposlechy, ale ten člověk musel dostat takovou čočku a dostávali vlastně, že se stal takovým jako ve společnosti byl takový obecní byl jako v podstatě jo, tím pádem. Ale já jsem už vždycky, vždycky, když jsem psal článek prostě o tom tématu, tak jsem mu pravidelně vždycky už předstihu psal. Prosím, chcete se vyjádřit, prosím, pojďte na kafe, rozhovor. A dělal jsem to pravidelně, prostě se železnou pravidelností jsem od něho dostával, buď to nesouval, nesouhlas, že ne, anebo jenom ignoranci. Takže, takže jsem měl takový divný pocit, jako to je škoda, protože na jednu stranu je, vždycky dobrý, když se k tomu ten člověk vyjádří a konfrontuje toto. A vždycky se pak dozvíte třeba další detail, který vlastně vám uh, trošku víc jakoby z, z jemní nějaký obvinění třeba, nebo se dozvíte, aha, tu motivaci třeba, jo, proč takhle mluvil zrovna a tak dále. To se tam bohužel neděl. A měl jsem takový jako černý svědomí, že, že se mi ho nikdy nepodařilo jako dostat uh, takhle před oči. A jednou se stalo asi rok, možná dva roky poté, že jsem seděl uh, v kavárně venkovní a Seděl jsem tam s okolností s Jaroslavem Starkou, šéfem e, příbramského fotbalu, <laughs> tehdy taky jako podezřelým jako z napojení na ten organizovaný zločin a tak. A tak jsme jako rozmluvovali a najednou šel okolo e, Ivan Horník, to mi se znají, že velký kamarádi, a jsem se podíval a, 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 přišel ke mně, podal mi ruku a řekl mi, já si vás vážím, pane Kmenta, za to, že jste mi vždycky chtěl dát ten prostor k vyjádření. já jsem věděl, proč ho nedávám, protože jsem to nechtěl rozvířovat, ale za to, co děláte, opravdu klobouk dolů. A píšete a děláte objektivně. A já jsem koukal a říkal, tak my jsme tohle člověka vlastně pomohli vůzůvka, jako zničit jako mediálně. On si to samozřejmě sám jako vysloužil tím, co dělal, jak, jak se choval. Ale bylo to hodně jako chlapský na jednu stranu, jako gesto vlastně. A to mě utvrdilo v tom, že vlastně, když se snažíte jako dělat tu novinařinu, jako fakt, jako vy, nechcete někomu škodit. Vy tady dnes se něco dozvíte, že tady prostě je někdo vyněnej, nebo se namočil do nějakých vztahů s někým. Ale když to ty lidi vysvětlej, když to je teda vysvětlitelný, tak proč se s tím novinářem nesedou a nevysvětlují to a neřeknou to? A nebo to, se to nestane aspoň součástí toho příběhu, kde mají tu možnost to, to říct? To mě vždycky jako nejvíc jako irituje. Prostě. Jako třeba teď má, mám bojůvky s, Andrem Andrejem Babišem, že on už prostě nechce se mnou za jeden stůl a nechce mi odpovídat. je velká škoda. Dozvěděli bychom se mnohé, kdyby fakt, a ještě k tomu teda, kdyby nemluvil tak, jak mluví. Um, Nevyskáče vždycky od tématu k druhému. tak se člověk jako nedozví v podstatě. Ale chci říct, že, že těch lidí takhle bylo víc a třeba mě překvapil, třeba mám dobrou zkušenost, já nemůžu, budete se divit, ale třeba s Mirkem Topolánkem. Jo. Topolánek byl v jeden čas jako člověk, který jako v pozici premiéra. Ten novináře nenáviděl. Úplně jako to na každém kroku. já jsem to s ním zažíval taky dnes a denně. Tak on si jako nejvíc asi užil s těma bulvárníma novinářem, protože tam, tam, jak tam přešaltoval ze svého normálně manželského vztahu na pak další manželský vztah, novej, tak se stalo obětí takového toho, že fotili mu pomalu miminko v, v kočáru. Byl taky nepříjemný, tak chápu tu, tu posedlost, nebo respektive tu naštvanost na, na bulvární novináře. Ale často jsme se dostávali prostě do jeho slovníku i my, prostě normální novináři nebo investigativní. A je takový hodně známý, populární, a už to jako mnohdy říkal historku, jak uh, já jsem spolupracoval na hodně věcech politických, když jsem s něčím přišel, rozpojítal jsem investigativně, tak jsem potřeboval kruce nějakého kolegu, který se pohybuje běžně v normální politice a má ty kontakty, ví, kde je tiskovka, jak se zeptat toho premiéra. tak A to byl vašek Dolejší, dneska shodou okolností velký komentátor a až a hrozně vtipný s nadhledem a skvělý novinář na seznam zprávách. Má pořád svůj velvou dole. Tak ten chodil za mě na ty tiskovky a ptal se na ty nepříjemné otázky toho Topolánka. to Topolánek to pak samozřejmě po druhý, po třetí prohlídl. A na ty tiskovce jednou řekl: Aha kmentá dolejší, blbý a blbější. <laughs> a tak, jako, tak jsem se tomu smál a bylo to vlastně docela vtipný, ale bylo to nepříjemné jako s ním vtehdy, v tehdy v té době komunikovat, protože on byl fakt tvrdý. Jo. No a střih dostal se jako z pozice, tak nějak se jako možná, eh, jak se tomu říká, v, vyklidnil, vyklidnil se po nějaké době, a to bylo asi před třemi lety nebo čtyřmi, nevím, bajboko. taky to bylo skoro okolností v létě někde jdu po, na nějaké zkusky na sůzku a on sedí v nějaké venkovní kavárně, a, sedí tam s někým, na mě vidí a říká, dobrý den, parkmenta. A já říkám, aha, dobrý den, tak jsme si podali ruku. A normálně jsme spolu mluvili, jako kdybychom byli prostě jako, nevím, přátelé nebo něco takového. Já jsem v životě vlastně předtím jako s ním jako nevyšel nějaký takovýhle přátelský kontakt. A bylo to hezký, že prostě k vám najednou přistupoval jako otevřeně a jako objektivně vždycky jako, jako dával najevo, jako, hele, já se vás vážím, já vím, že to děláte, jako, jako co můžete, prostě máte to těžký, vy na také musíte pochopit nás, protože jsme se takhle chovali. A vlastně fajn. A to byste nečekal prostě od takového člověka, hmm. jako byl brutální Mirek Topolany, že hmm. se s váma pomohl. jsme si dokonce udělali selfiečko, ale to jsem nikam nedával. <laughs> Abych jako tady nebudil nějaké emoce. Ale jak mezi náma, já jsem si vlastně skoro vlastně udělal selfiečko i s Sandrým Babišem. 2017. To ještě bylo těsně před vydáním knížky Bus Babiš. To mě ke mně, ke mně ještě tak jako myslel, že, že budu jako v úzovkách hodnej, sice na dálku, ale budu nějak poplatný. Jako. Ale tou knihou jsem mu jako, myslím, jako dal jasně najevo a tam to, tam to začalo, tam začalo být jako š, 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 zlej na mě úplně hmm. co nejvíce. O. Na druhou stranu, když takhle píšete knihy, rozkrýváte nějaké kauzy, popisujete kauzy, tak nemrzí vás pak, že i přesto vlastně, co jako odhalíte, jak si s tím dáte tu práci, tak si pak tyhle ty lidi volíme za svý prezidenty a za svý premiéry a tak dále. Takže se to na frustraci. Jestli <laughs> si uh. pak jako neřeknete, nebo jestli, jestli jako pochybujete v rámci toho, co pak uh, vlastně z toho vyplyne, že stejně ten člověk se stane premiérem, zvolíme si jeho stranu, že vyhraje volby a tak dále, tak jestli pak pochybujete to o tom, že jednáte opravdu ve veřejném zájmu? Jednáme ve veřejném zájmu. Vno <laughs> eh, ono to prostě vždycky dojde k tomu, že vás to nějakým způsobem štve lidsky. Prostě protože jste vždycky člověk. Jo? Jste nemůžete oddělit, jako, že jste stroj, jako rob, robot, jako novinář, a pak jako, že jste jako člověk, že přijdete domů, hodíte všechno za hlavu a koukáte se na telku a fandíte jednomu nebo druhému. Prostě jste pořád člověk a, a, pořád to ve vás budí emoce a přemýšlíte o tom. I jako nejvíc jsem nad tím tím zapochyboval, možná se mě budete divit, ale je to kauza věcí veřejných. A tam jsme prostě fakt jako natvrdo rozpojitali, co to je za velký gigantický podvod s touhle stranou a že to je vlastně celý šílený. A všechno to spělo k tomu, že se to rozklíží, co se nakonec stalo, rozklížilo, zamávalo to tou vládou, prostě malem padla, ale najednou jedu autem do práce, jeden den v té největší vřavě, prostě už když to směřovalo k pádu, vlastně Víta Bárty a Radka Jona z vlády a najednou tam četli čerství průzkumy veřejného mění, jak stoupají preference komunistické straně. Díky tomu, vlastně, protože přinášíte něco o té vládní garnituře, o té pravicové politice, hmm. a vlastně lidi ztrácejí iluze a, a jsou frustrovaní, což se na jednu stranu nedivím, ale že to najednou začalo jako zase dostávat ten extrémní tu polu, že začaly jako utíkat zase k té komunistické straně. To mě úplně zarazilo a v pozici jsem jakoby zabrzdil tu chvíli, myslím, auto. A třeba se říká, já tady pomáhám jako návratu komunistů pro, pro Boha. A tak jsem úplně pochyboval jako několik dnů. Vlastně já jsem to řešil od něj ten zvěst, s kolegy, s Jirkou Kubíkem, s Robertem Žásenským, jako šéfredaktorem Mladé fronty dnes, tehdy neba Bišovské, zdůrazně. No a vlastně jako tam dospějete k jednoznačnému závěru, že prostě nemůžete uh, dělat tu novinařinu m, jako poplatní nějaký ideologii. Prostě musíte dělat pracovat s faktama. Jestli se chová někdo jako... Slušně. Někdo se chová jako blbec nebo, nebo hrozně prostě... Tak prostě vy to nemáte jako jako nějakým způsobem jako jako novinář cenzurovat, jako je prospěch pravdy a lásky a říkat, ale on je vlastně ve skutečnosti spíš to dobro, protože oni čekají v řadě ty komunisti a ty extremisti, tak mu to budeme přehlížet. No když jim to budeme přehlížet a omlouvat je, tak tady bude u to narůstat a bude to horší a horší. Jo. Takže vlastně de facto je, je, to o tom, že ta novináři má být o tom, že, máme pomáhat jako katalyzátory, být katalyzátory toho prostředí vlastně pomáhat. Já teď to mám, možná bude připadat až příliš jako idealistický. Já vždycky říkám na besedách, nebuďte frustrovaní tou politikou, ono se tak stává. Jsme prostě v demokracii a to je to nejlepší zatím, co, co ve světě funguje, ověřený prostě. A když nevím, jestli nevím, jestli někdo něco lepšího, tak je to mnohem lepší, než se zvrátit do totality nebo, k nějakému divnému socialistickému zřízení. A konáte tam problém ta demokracie, že se o ní musíte starat, pečovat o Prostě musí tam prostě přijít, jak zahrádka, jako říká TG, TGM, nebo Karel Čapek nebo Václav Havel, dneska připodobňovali zahrádka demokracie, musíte ji zalévat občas přijít a vytrhnout nějaký plevel, nějaký ten bolševník, prostě. použít třeba nějaký chemikálie, prostě postříkat to, aby to vzkvětalo. Vlastně. A to je vlastně hrozná velká hlavně úloha jako novinářů, že mají pořád chodit a upozorňovat, jako ale tady někdo, jako tady nám roste jako špatný nebo ně, ně, něco neblahýho pro tu společnost. Tadyhle jsou, je to napadený nějakým parazitem, prostě postříkejte to, nebo to nějak vyřešte, nebo lidi u těch voleb, ale zvažte tohle toho politika, jo, to je, protože je skorumpovaný. A tak to je vlastně takový to poslání v podstatě, který, který se dostanete, že vlastně když se s tím stotožníte, tak vlastně jako pak jako si ospravedlníte v úzovkách i to, že vlastně někdy mnohdy Děláte tu práci takže, že můžete vyvolat v lidech pocit, že utíkají k tomu extrému. Ale to se nedá nic dělat. My se tady vlastně musíme na tu demokracii zvyknout a naučit se s ní žít a umět s ní pracovat. Že to není o tom, že, že když se tady poukáže na zločin jednoho konkrétního politika, že máme okamžitě odcházet k extremistické poloze. Prostě nesmysl. Prostě lidi se mají zajímat o tu politiku a mají to řešit nejen den před volbama, ale mají to se na tom podílet minimálně tak, že. Je, že oni mají diskutovat třeba uvnitř rodin. Já si myslím, že to je hrozně důležitý, prostě, jako aby, to nevzni, aby z toho nevzniklo to, že si děláme doma jenom to, co nás živí a, a to, co se děje v, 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 za našimi vrátky, v podstatě, že nás to nezajímá. To je velký nesmysl. Já jsem byl třeba v případě, když povídám o té rodině, tak já jsem trošku extrémní případ, že prostě jako tím žijete, tak tak to přenášíte chtě nechtě i na ty své nejbližší. Jo. Takže třeba moje děti, chudáci, nas na jednu stranu, já jsem je hrozně jako cepoval přes tohleto, ale jsou to skvělí jako děti, které vyrostly vlastně jako v uvědomělí jako občany tohoto státu a chodí minimálně jako pravidelně kolbám a řešej to. A my se bavíme o tom, co je tadyhle, jak to tyhle ten myslel a, a, tak dále. Takže, takže ta kritická debata vždycky nastává ne před volbou, ale v průběhu toho čtyřletého období to je vlastně ten nejzákladnější správný efekt, jak by měl fungovat. A nejhorší je, což se byl ten druhý extrém, jsem zjistil, že širší rodině jsem měl vlastně, uh, to nebudu specifikovat radši, ale prostě jednoho rodinného příslušníka, který najednou jednoho dne přišel, že bude volit SPD, a jsem se opět A začal jsem s ním jako může, jsem ho pozval na kafe, si s tím dával práci a debatovali jsme o tom, abych pochopil, co k tomu vedle. A vlastně jsem si uvědomil z ty série otázek, které jsem mu kladl, že tam byl problém už v rodině, že vlastně oba rodičové s ním nemluvili o té politice. Oni to prostě neřešili, absolutně. Jeden dělal IT, druhý dělal podnikání a vlastně zavřeli se dveře domova a nechávali to být. A on si tak nějak rostl jako samorost a myslel si, jakože a chodil do nějaké sociální party, která se nějak jako, um, profilovala a když jste měl nějaký když jste nepatřil k ovci, jako je řečeno, že jste většinový pravdoláskař, no tak jste byl zajímavý tím, že jste byl divný SP ďák, jako v podstatě. Když to takhle z toho k tomu vlastně přivedlo. Ale skvělý bylo teda, že teď jsme se viděli na jedné rodinné oslavě a on ke mně přišel a říkal, Teď to je te, tak zase profláknu. říkal, strejdo, takže to už je. <gled> Říká, strejdo, já se tím musím omluvit. A říkám, že za, za, za co proba? No, jako ty jsi měl pravdu s USPD. SPD. A říkám, fakt, jak jsem to přišel? Pětě, no, v, ve chvíli, kdy začala válka na Ukrajině, takže podle těch jejich mm -hmm. výroků, vyjádření vlastně si uvědomil, no, to, to je proba, ne. Jako to se musí razantně odmítnout, prostě to je v nejenom Ukrajiny, ale i nás tím pádem a tak dále. Prostě jak si to, na tomhle případě si to uvěřil. Já si myslím, že vlastně, ale zafungoval nějaký jako, systém nějaký jako uh, kritický debaty. Že vlastně fakt, jakoby, neříkám, že to je moje práce, jako, i když jakoby, byl moc rád, že, že prostě lidi mi píšou, mm. že ty knihy jim hrozně pomáhají vlastně v rozvíjení té debaty, že si načtou ty, ty, ty knížky, že získají argumenty pro takové debaty a minimálně to vede když to vede k přesvědčení, že třeba nějaký člověk ustoupí od toho, že, že nebude volit Andreje Babiše, tak to je skvělý vlastně, ale není to je poslání, jako aby někoho konkrétně nevolili. Já chci, aby o tom ty lidi mluvili. Nejhorší je se zavřít, uzavřít před tím světem a říkat, já jsem tak frustrovaný z toho, jak se tady krade, že mě to už jako štve a nic nebudu dělat. To je špatně. To je vlastně, já si vždycky na ten rok 89, jsem jako student, já jsem se tak, jako, tak trochu podílil na, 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 na ty změně tady. Já jsem ve svém rodinném budce spolu zakládal občanské fórum a, a tak mě to tak tehdy vzalo jako 20-letého kluka. A si jsem si říkal, jako to když prostě jako člověk nevezme osobní zodpovědnost do svých rukou a nezačne se na tom tak trochu nějak podílet, tak kdo to tady bude dělat? Já jsem si to uvědomil ve chvíli, kdy nám tam rozdávali tady na pedagogické fakultě. Já jsem studoval pediák v Praze. A najednou jako říkali, helejte, potřeba, abyste to rozvezli tady do regionu, kdo se hlásí. A teď, 10 deset lidí tam bylo prostě, který byli, z těch deseti bylo třeba osm z Prahy a nechtělo se jim někam cestovat vlakem. A já říkám, no tak já jsem z Dimurka, to vezmu. A vlastně tu zodpovědnost nejenom, že jsem to vzal jako, že pojedu do Nýmburka a v okolí, ale jezdil jsem i po dalších středu českých obcích a městech. A vlastně jsem si uvědomil, že když to někdo nevezme do svých rukou, tak to tam zůstane ležet. A nebo nedostane se to k těm lidem. A nebo když jste před tím, že jste už nějakým víru dění a tehdy to bylo jako samozřejmě něco jiného. Ale bylo to zajímavé, že prostě nic nefungovalo, bylo to prostě po převratu a, a najednou jsem viděl ten rozdíl mezi informovaností, mezi Prahou a těmi obcema v okrajích Prahy nebo někde daleko. Já jsem říkal, no pro boha, je, lidi se bojejí. Oni se bojí a nemají jak zjistit ty informace. Tak mě to vedlo k samostatné úvaze, že jsem říkal, no tak my tady v rámci Občanského fora musíme vydávat nějaký časopis a tam šířit ty myšlenky nebo to, co děláme, takže jsme vlastně začali vydávat zprávy do Občanského fora. Je to vždycky o vzít tu zodpovědnost do vlastních rukou. A to říkám vlastně i dodnes. Hmm. Tím, že novináři mají být objektivní, tak možná bychom mohli říct i něco pozitivního na minimálně ty dvě postavy, které jsme tady tak trochu propírali, Miloše Zemona a Andreje Babiše. Je něco, co byste vypíchnul, co tyhle ty dva udělali a je pozitivní pro Českou republiku, pro náš národ? No. Tak začnu Miloše Zemona. Uh. Byť to může přijít, přijít připadat někomu e, velmi nesolidní, že bych tohleto říkal, tak musím říct, že Miloš Zeman má asi tak jako tři, čtyři nějaké jako konkrétní věci, které udělal k dobru. A to je zejména v tom jeho prvním volebním období. Tím, že vlastně jako sestavil, tak jak sestavil Českou národní banku, e, bankovní radu teda, pardon, tím, jak se skládal tehdy vlastně jako velmi, velmi dobře. E, i ústavní soud začal vlastně s Pavlem Rycheckým, byť se po letech rozádali a jdou po sobě, tak si myslím, že to bylo jakoby ku prospěchu věci některý ty tyhle jeho tyhle tyhle kroky. Myslím si, že to jeho směřování jako k tomu, jako k otevřený podpoře vlastně Evropské unie, už jenom tím, že prostě vyvěsil vlajku na hradě tehdy po roce 2013 nebo 2014, že? tak to bylo sympatický, protože to bylo v oproti období vrstě Vácova klauze, zase vlastně nějaký, nějaký jiný zlom. A myslím, že to jeho uh, přiblížení se ještě větší nebo pevnější třeba jako s Izraelem, myslím, že je hodně jako uh, skvělý a, a fungovalo to s tím smyslu i mezinárodně. A pak samozřejmě bohužel je tam celá řada jako, um, kroků, který udělal, který jsou mnohem horší a který vlastně znevažují ty, ty kladné jeho body vlastně. Jo. A to je prostě celá řada, a to fakt jako odkazuju ještě k knihu Rudý Zeman, jsem napsal, hmm. to je speciální prostě o Miloši Tam je tam asi vlastně úplně všechno. A, a bohužel on, on vlastně jako on se sám sebe vlastně zdeklasoval, jako Miloš Zeman. Miloš Zeman by byl docela dobrý politik, zajímavý, kdyby kdyby nešel přes mrtvoly za svojí slávou. Aspoň takhle si to jako myslím. Mm -hmm. Já jsem ty knize mimochodem napsal, že on mi tak přijde. On byl vždycky tak jako hrozně chytrý, hrozně sečtělej, rétor vynikající, všechno jako teď už bohužel ne, ale uh, byl tak dobrý, že prostě na mě působil a, a, a s tím vědomím, že pak se dopouštěl těch lotraven, různých zákulisních divných věcí a. a, a a fakt jako mi nevhodných politických kroků a jednání, že vlastně mi připadal vždycky takový jako Batmanovský Joker. Takový prostě on se jako i usmíval prostě a, a, teď on tu jako, že vám bodne tu kudličku dozad nebo do těch žeber ani netušíte. No a Andrej Babiš co udělal dobrýho? Ty to jste mi teda dostali. Ne nejtěžší otázka na závěr. Nejtěžší otázka, no. Co udělal Andrej Babiš dobrýho? Takhle. Možná ještě to neudělal, doufám, že to někdy udělá, že položí politickou ambici. To by prostě byl úplně než. Já si myslím, že on to tak jako ale to s to musím použít to slovo, jako ten, ten veřejný prostor, že prostě to je, to je snad jeho největší z, z hřích a zločin. Prostě vykopal takový příkopy v mnoha odvětvích života. Nejenom v novinařině, ale prostě v dalších jako biznisových věcech. Prostě tak nějak jako uh, si pamatuju, když si dávno mluvil vlastně Václav Havel, bylo bl, jako o špatné atmosféře ve společnosti, byl blbá nálada, vlastně říkal. Tak já si myslím, že, že to se nějak vrátilo s, tím Andrejem Babišem, ta blbá nálada v té společnosti. To jsou takové nekonkrétní uh, přečiny, kterých se ten Andrej Babiš dopustil, který se vlastně vyhodnotíme až jako s dal, daleko větším odstupem času. A bude to mnohem horší než to, že tady jedno podezření z, z podvodu dotačního nebo řadu dalších jiných podezření, který se točí okolo Andreje Babiše. Protože ten obří střed zájmu, se kterým přišel do politiky, je vlastně něco, co úplně jako zbortí prostě nějakou, jako kdyby Jste tady od roku 90 stavěli nějakou zeď prostě z krásných cihel, a, a občas třeba se stalo, že, že, že jednu cihličku tadyhle prostě, aha, už jako oprášel ten déšť nebo smil na ní prostě něco, nebo barvu, tak se vymění a dá se nová. Tak se to vždycky tak jako řešilo. A přišel Andrej Babiš, a normálně jako on tu zeď prostě schazuje, prostě je mu jedno. Za tím, jeho cíl, za tím jeho cílem prostě, uzmul tu moc a, a vliv, se vlastně skrývá obrovský jako buldozer, prostě, který je jedno, jestli pošlape lidský práva, novinářský práva, demokratický práva. Jemu to je jedno, on si to pak jako vysvětlí, takže to dělá, jako aby, byl, aby, že to je v zájmu společnosti, a on to dělá pro sebe a pro svoji firmu a pro svůj biznis a proto, aby se uspokojil. Takže z toho, co říkáte... já tam bohužel nejdu nic jako pozitivního. Tak Andrej Babiš by byl pro vás horší prezident než Miloš Zeman. Mnohem horší. Bohužel já doufám, že k tomu nedojde. jestli k tomu dojde, tak nechci říct, že jen migru, to ne, to je v žádném případě, ale já bych jako si hrozně přál, aby, aby jako Andrej Babiš tady aspoň na nějakou dobu minimálně nebyl prostě v tom veřejném životě. Z mého osobního důvodu. Já už se nechci zabývat s Andrejem Babišem. Mně už je z něho špatně. <laughs> <laughs> jako, jako, protože takhle, upřímně, když dělat, píšete knížku, nebo píšete texty dlouhodobě o nějakém člověkovi, konkrétně o politikovi, tak mu musíte rozumět, musíte se mu dostat tak nějak trochu do hlavy. A dostat se do hlavy Miloši Zemanovi a Andrej Babišovi, to je něco brutálního to je fakt jako to nepochopíte normálně ten svět, protože to je svět jako divno mozku. Bych to řekl, prostě tam není všechno tak černobílý, jak vidíte, není tam všechno čestný, prostě je to všechno pokroucený. To je takový svět, který mu nerozumíte a je vám z něho na nic, protože ho nechcete žít. Já se vlastně vůbec divím, že ty lidi jako fungují normálně. Jako je to strašidelný, hrozný a chtěl bych se věnovat jiným věcem. Uh, ale to by tady nesměl být Andrej Babiš. Tak uvidíme, jak dopadnou teďka volby. Rozhodnou voliči. Přesně, Přesně tak. Rozhodnou tak. voliči. Jestli se, chcete, jestli se chcete rozvědět, jak to bylo uh, s vraždou Františka Mrázka tak nevolte Andre Babiše. Budu se tomu věnovat konečně. Pořád se. <laughs> a to je dobrá motivace. Takže <laughs> to je, je dobrá momentik, že by jo. nějaký nový informace? Ne, ne, to, to ne. Já jsem myslel, jako, že ten čas, jakože konečně můžu investovat. Jo, že se nebudete věnovat neví. už jo. Babišovi, no, ale no, budete se věnovat to to, tomhle tomu. Každopádně, pokud vás zajímá uh, to, co tady pan Kmenta říkal o Babišovi podrobněji, tak doporučujeme knihy, které tady máme před sebou, o Babišovo Palermo 1 a 2, případně uh, v trochu zúžené verzi podcast Prohnilý, mm -hmm. případně knížku Boz Babiš. Která vyšla ještě předtím. Já tady předtím, mám než ještě než novinku: Ruská mafia. Ta se nevěnuje Andrii Babišovi, hmm. ale vydal jsem to vlastně loni v listopadu. A je to vlastně o, o 90. letech, jak tady vznikla, uh, etablovala se Ruská mafia. Hmm. A je to svým způsobem takové, jakoby, docela zarámovaný ještě do politické roviny. A kdo se chcete rozloučit s Milošem Zemanem v březnu, hmm. tak nějak jako po svým, tak si tohleto přečtěte, protože vás to vlastně jako hodí do toho začátku, uh, co bylo špatně se Milošem Zemanem na samý začátku. Hmm. No to je takový, jakoby Mezi rádky tady hodně řečeno. Dobře, dobře. dobře. <laughs> děkujeme za doporučení. My ještě nekončíme, ještě nás čeká bonus, který bude ještě nějakou chvíli trvat. Děkujeme vám, že jste se na nás našel čas. Děkujeme. Vám děkujeme, že nás posloucháte, že nás podporujete, že nás sledujete. Jdeme na bonus, tam ještě uslyšíte spoustu zajímavých otázek a odpovědí. Díky. Děkuji. Děkuji taky, schánu. V kauze ovlivňování voleb a průzkumu veřejného mínění Cambridge Analytica skrz Facebook byla jedna z dotčených zemí i Česká republika. Figuroval v ní už také Andrej Babiš a jeho a uh, Anofert, či to byla jiná strana? Myslím, že organizovaný zločin v Česku uh, padnul jako ve chvíli, kdy zavraždili Františka Mrázka v lednu 2006 a kdy půl roku předtím vlastně utekl uh, Radovan Kričíř z Česka. Je to fakt ohromný příběh, i byť, byť je to komunistický špion, tak prostě mě na tom vždycky jako uchvátil, uchvátil vždycky ten příběh jako ty, ty změnění identity. Co by se podle vás stalo, kdyby byl Radovan Krejčíř propuštěn a vrátil se teda do České republiky? Samozřejmě, policie by se tady o něj zajímala, ale co v těch, takovém tom pocvětí by se dělo? Saním boty, co chcete, že kdyby to dopadlo ty volby tak, jak jsem naznačoval, tak On je první, kdo jde s Andrem do vlády, respektive třeba do nějaké tí, minimálně tiché podpory.